zahájil bych dnešní zastupitelstvo městské části. Požaduje některý člen zastupitelstva, aby jeho vystoupení bylo v zápise zachyceno doslovně, nech na to prosím upozornit předem. Návrhy usnesení a pozměňující návrhy prosím podávěte nejprve ústně a pak písemně na žlutých formulářích návrhovému výboru a rovněž všechny interpelace. Prosím dávejte písemně na zelených formulářích, pokud možná konkrétní osobu, odbor, komisí nebo výbor. Potřebné formuláře jsou k dispozici na stolech u vás, případně budou u návrhového výboru. Občané, kteří se chtějí přihlásit do diskuze, poprosím, aby se s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizačního administrativního oddělení prezence. U mé pravé ruce, a to předložené občanského průkazu nebo výpisu z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k jednotlivým bodům programu podávají občané v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici prezence u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předávají před projednáním příslušného bodu návrhovému výboru. Tak, konstatuji, že jsme usnášeni schopní, ti, kteří zde nejsou, byli řádně omluveni. Dovolil bych si v souladu s jednacím řádem navrhnout na zvolení ověřovatele zápisu paní zastupitelku Tódlovou a pana zastupitele Provazníka, je to možné? Pan zastupitel Kolář se hlásí. Dobré dopoledne. Já bych to ještě za náš klub navrhnout tři ověřovatele zápisu a tím by byl pan zastupitel Adam Kopecký. Bylo by prosím možné tedy, aby vždycky byly dva, že je to velmi zásadní, tak jestli by to dovolil bych si navrhnout, že Vojtěch Provazník by to nebyl a byla by to paní zastupitelka Tódlová a pan zastupitel Adam Kopecký, věřím, že si všechno pečlivě přečte. Tak, budeme o tomto hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 28 do proti vás se zdrželi, děkuji. Složení návrhového výboru dovolil bych si navrhnout pana zastupitele Popisuda, pana zastupitele Rianta a paní zastupitelku Ečekovou Maršálovou. Tak, má s tím někdo problém, nějaký návrh, protinávrh nevidím. Po zaznění zvukového signálu, prosím, budeme hlasovat, kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji, poprosím návrhový výbor, aby zaujal svá místa a pak nebudeme pokračovat k programu jako takové. Tak, vidím, že návrhový výbor zaujal svá místa, děkuji. Dovoluji si předložit program jednání pro zastupitelstvo městské části s tím, že vzhledem k mimořádné situaci a neděláme často, abych předkládal, nebo aby byl předložen všemi kluby zastupitelů materiál na stůl, a to je materiál nesouhlas s vojenskou agresí Ruské federace proti Ukrajině, takže ten bychom zařadili jako bod číslo 1 a ty ostatní by se šoupli o ten jeden bod, čili dovolil bych si navrhnout jako návrh všech klubů zastoupených v zastupitelstvu tento bod a zároveň pak na tom programu ty další body by se posunuly po jedno místo. Má k tomu někdo něco? Nemá, takže budeme hlasovat o navrženém programu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Všichni pro, já děkuji a budeme
postupovat podle schváleného programu. Ten bod se jmenuje Nesouhlas s vojenskou agresí Ruské federace proti Ukrajině. Návrh usnesení je po dohodě všech klubů tak, jak je navržen. A dovolte k tomuto bodu bych zejména řekl spíš ty technicko-organizační věci ohledně toho vpádu, než o analýzu toho, co se stalo, což známe všichni asi z médií a nemá cenu, abych to opakoval. Za prvé, městská část samozřejmě a radnice nemá nějaké informace navíc a nad rámec toho, co se můžeme dočíst v médiích. Jsme samozřejmě zahrnuti do složek integrovaného záchranného systému, kde jsme informováni o některých věcech, ale rozhodně ne o té agresi jako takové. To jsou všechno věci, které jdou mimo nás a jdou samozřejmě úplně po jiných kanálech a liních. Chtěl bych říci, že městská část, tak jak informuje na svých webových stránkách, tak vyčlenila hned v první etapě možnosti pro nouzové ubytování. Tam je potřeba ještě rozlišit, co je nouzové ubytování bytového typu, ubytovny a potom takové to ubytování v tělocvičnách a podobně. Takže my jsme vyčlenili a měli jsme k dispozici tři byty, které jsou vyčleněny k dispozici těm uprchlíkům, zároveň čtyři pokoje v ubytovnách. Dále je možné využít i náš penzion Kozel, kde ještě doledujeme to, že příští týden jsou jarní prázdniny, takže jsou tam některé pokoje nasmlouvány samozřejmě klienty, kteří do toho Kozelu mají jít. A dále k dispozici jsou samozřejmě ve školách tělocvičny, ale tam už je to skutečně proto v rámci toho krizového řízení, kde by byl opravdu velký nápor lidí, kteří utíkají a zároveň není to určeno pro dlouhodobé ubytování. To jsou skutečně krizová místa, kde lidi eventuálně spí na lehátkách a podobně. Chtěl bych říci, že my máme denně porady starostů s primátorem, s integrovaným záchranným systémem a k poslední informaci, kterou má, tak zatím ty vlaky, které přijeli do Prahy, tak z větší části ty utečenci jsou okamžitě, jdou ke svým příbuzným, respektive vyzvednou si jejich příbuzní, takže třeba v pondělí ten vlak, který dorazil, měl necelých 400 uprchlíků, tak pouze asi necelých 30 požadovalo pomoc a ubytování, protože tady nikoho neměli, nikoho neznali. Ta situace se samozřejmě může měnit každou hodinou, každým dnem. Proto mimo jiné my teda máme vyčleněny i finanční prostředky v rezervě městské části na to, že bychom třeba museli vytápět nad rámec tělocvičny, nakoupit nějaký materiál a podobně. Čili my v tom usnesení neříkáme, kolik městská část ze svého rozpočtu pošle bojující Ukrajině, ale spíš se snažíme, abychom měli finanční prostředky v rezervě na to, kdybychom potřebovali tady konkrétně pomoci na městské části, protože je tady poměrně silná ukrajinská menšina zastoupena v Praze 13, takže ta situace určitě nastane. Zároveň jsme vyčlenili a je připraveno, za to bych chtěl poděkovat paní místostarostce a zároveň odboru školství, prostory pro výuku, eventuální výuku, zejména těch dětí českému jazyku, protože to bude základní problém jazyková bariéra. A dále pak případné i hlídání těch dětí v našich předškolních zařízeních, protože stává se, že některé maminky z Ukrajiny už tady jsou, pracují zde normálně a teď za nimi přijdou příbuzní a zejména jejich děti, ale oni chtějí dále pracovat, oni nechtějí zůstat doma, ale chtějí dále normálně pracovat, čili bude potřeba i mít vytvořené tyto prostory. A teď vlastně koordinujeme s hlavním městem Prahou to, jestli na každé městské části bude v každé škole jedna třída na výuku těch jazyků, anebo jestli bude jedna centrální na každé městské části. Tohle rozhodnutí bude na hlavním městě a ministerstvu školství, protože
jak bylo řečeno i z centrálního štábu, všechno by to mělo být na těch městských částech jednotné, aby to prostě mělo nějakou hlavu a patu, ale na toto jsme připraveni a samozřejmě na to v rezervě pamatujeme, nebo snažíme se pamatovat s finančními prostředky. Jak už jste viděli asi na webových stránkách, integrovaný záchranný systém využívá naší nabídky autobusů od dobrovolných hasičů a zároveň v mezidobí jsme samozřejmě nabídli i další hasičská vozidla jako tranzity a podobně, ale i s obsluhou z hasiči, kteří jsou k dispozici a záchranný systém toho využívá, že převezou z místa na místo přímo i ten řidič ty potřebné klienty. Za to bych chtěl samozřejmě taky hasičům poděkovat, protože přehouplo se nám to z covidu zase do tohohle a teď je vidět opravdu, že dobrovolní hasiči jsou v rámci těchto věcí velmi důležitý a nenahraditelní, protože toto nevykonávají profesionální hasiči, ale dobrovolní hasiči. Za to jim patří velké poděkování a mimo jiné věřím, že na hlavním městě tomu dají i důležitost, protože je tam i žádost třeboněckých hasičů o přístavbu hasičské zbrojnice a to z toho důvodu, že je tam potřeba nějaké zázemí a zároveň i hasiči nabízejí právě svoje zázemí k případnému ubytování těch uprchlíků. Jinak, co se týká humanitární pomoci, my jsme nechtěli jako radnice přímo dělat sbírku, věcnou sbírku tady na radnici a ani jsme to nedoporučovali jednotlivým školám, a to z čistě technických a praktických důvodů, protože ta pomoc by měla směřovat skutečně na ty odborné a profesionální organizace jako Člověk v tísni, Farní charita, zároveň ukrajinskou ambasádu, Dům národnostních menšin, kde přesně oni vědí, co potřebují. Čili když to řeknu úplně v kostce, nebylo by úplně šťastné, abychom udělali sbírku na radnici, někdo sem přivezl x spacáků, aby pak nevěděli, co s nimi. Bylo by to velmi nepraktické a protože žijeme v hlavním městě a v Praze, tak ty vzdálenosti z hlediska darování nějaké této pomoci jsou poměrně malé a skutečně si myslíme, že by to měly dělat profesionální organizace. My na to tady nemáme v tuto chvíli kapacitu. Ale pokud bychom samozřejmě byli požádáni, abychom něco takového zajistili a koordinujeme to právě i s hlavním městem, tak jsme k tomu připraveni, ale myslíme si a ukazuje se, že je lepší, když to dělají ty organizace profesionální, které jsou k tomu zřízeny. Zároveň je třeba říci, že tyto věci opravdu z hlediska i přijímání azylantů je třeba koordinovat. Není dobré v tomto jakákoliv v uvozovkách partizánština, proto se podařilo a je dobře, že hlavní město zorganizovalo Krajské asistenční centrum pomoci Ukrajině, které je v městské knihovně v Praze. A každý klient, který přichází do Prahy a potřebuje nějakou pomoc, vyžaduje azylovou pomoc, tak nejprve musí projít tím přijímacím řízením u této organizace CAPS, kde oni potom jej zaregistrují a pak už ta pomoc probíhá právě podle toho, kdy oni vědí, co jednotlivé městské části nabízejí, jaká je možnost ubytování, kde, ale aby to bylo koordinováno, čili i na našich webových stránkách je to, aby nechodili nám běženci na radnici nebo někam jinam, protože toto je potřeba koordinovat jednotně. Naštěstí je to tak, že my ten problém nemáme. Nestalo se nám, že by někdo přišel přímo sem na radnici. Takže tato koordinace probíhá. Denně máme setkání krizového štábu městského. No a pak samozřejmě to, co zaznívá, a občané někdy mají pocit, že je potřeba zveřejnit, kde jsou jaké kryty a podobně. Já bych chtěl říci, že zaprvé, a to je i po koordinaci s policií České republiky a integrovaným záchranným systémem, hlavně důležité je prostě nevyvolávat paniku. My nejsme ve válečném stavu. Kryty se připravují až podle semaforu, který je určen, kdy září na semaforu takzvaná červená. Pak je tam nějaký termín, kdy se mají kryty zprovoznit. Krytů je v Praze necelých 700. Pro Prahu 13 jsou kryty
zejména ve stanicích metra. Samozřejmě můžete namítnout, že řada jich je povrchových, ale tam jsou právě i místa, která jsou podpovrchová, když byla budována právě určená jako kryty, ne pro tu bus metra, nechci si dělat legraci, ale tu bus metra to opravdu není, ale ty ostatní stanice ano. Vstupy jsou jasně dány, je to těch stanic metra přímo, dále. Toto všechno je zveřejněno u integrovaného záchranného systému hlavního města Prahy, ale je doporučení nezveřejňovat v tuto chvíli na stránkách městských částí právě z důvodu paniky, protože jsou někteří lidé, kteří toto, když si přečtou, tak jsou schopni za 3 hodiny bouchat na dveře toho krytu, že ti pustí dovnitř. Jo. To si nedělám legraci, to je prostě realita. Tato situace nehrozí, není to tak, teď je potřeba pomoc těm, kteří přichází do Prahy, nikoli aktivovat kryty a podobně. Takže to asi k tomu bodu jako takovému, respektive já jsem využil toho bodu a toho usnesení, abych vás informoval o věcech, které jsem schopen odpovědět nebo o kterých vím a musím říci, a tomu jsem rád, že ta jednání krizových štábů, starostů jednotlivých městských částí, vedoucích odborů městských částí a hlavního města Prahy probíhají skutečně věcně, nepoliticky a ten záměr je jednotný a za to bych všem zainteresovaným chtěl poděkovat, že z mého pohledu z toho nikdo nedělá politiku, ale bere to naprosto věcně. Tak, dal bych vám prostor na dotazy, jak k tomu materiálu, případně jestli se na něco chcete zeptat, ale nevím, jestli bych byl samozřejmě schopen odpovědět na všechny věci, které by vás mohly zajímat. Takže pan zastupitel Koudelka. Dobrý den, já bych předem chtěl poděkovat za navržení tohoto bodu. Jsem rád, že se vaše městská část postavila tímhle způsobem vlastně k ruské agresi proti Ukrajině a k pomoci lidem, kteří odtamtud v tuhle chvíli prchají. A jsem rád, že budou využity vlastně prostředky městské části, které máme k tomu, aby jsme pomohli uprchlíkům z válečné zóny. Myslím si, že to je důležité a že to je vlastně zásada toho, jak by se demokratické státy měly vůči sobě chovat. A chtěl bych navrhnout vlastně rozšíření tohoto usnesení, protože jak se tady přesně zmínil, vlastně ta humanitární situace probíhá jednak u nás, ale neprobíhá zdaleka jenom tady. Spousta těch lidí vlastně v tuhle chvíli zůstává na Ukrajině. Je tam nějakým způsobem odříznuto a potřebují pomoc tam, kde v tuhle chvíli jsou. A zmínil jste, že vlastně tady řada humanitárních organizací, které pomáhají uprchlíkům, pomáhají lidem v tom místě, kde ten konflikt v tuhle chvíli nastává. A myslím si, že i tyto organizace si zaslouží naši v tomhle případě finanční podporu vedle těch sbírek, které se nějakým způsobem organizují. Proto by mi přišlo na místě rozšířit to navržené usnesení o nějaký finanční dar právě humanitárním organizacím, které jsou nejlépe schopny ty prostředky využít a dostat je k těm lidem, kteří je v tuhle chvíli nejvíce potřebují. Děkuji. No, já principiálně s vámi souhlasím, ale mám pocit, že u tohoto usnesení, které precizováno tak, aby bylo všeobjímající, začít vymýšlet, jakou finanční částku dáme a komu zrovna, by nebylo úplně šťastné v tuto chvíli. Protože pak se začne předhánět, kdo má lepší a oblíbenější nápad. A teď to nechci nějakým způsobem zkazovat, čili jestli vás mohu požádat. My skutečně máme rozpočtovou rezervu, ale nejsme schopni teď říct, kolik bychom byli schopni dát a které organizaci. A to z toho důvodu, že musíme právě myslet na to, že budeme potřebovat ty eventuální finanční prostředky v rámci rozpočtu městské části na zdražení topení v těch jednotlivých tělocvičnách a podobně, provozu třeba kozla, protože tam, pokud to bude využito, tak to bude muset být i na stravování a podobně. Nejsme bohatá městská část jako některé jiné centrální, které si to skutečně mohou dovolit, ale nabízíme právě v rámci těch našich možností ty věcné záležitosti,
Takže já bych to v tuto chvíli skutečně nedoporučoval, pokud, a hlavně koordinujeme to s hlavním městem Prahou, i tyto rozpočtové prostředky jednáme s náměstkem Vyhnánkem, jakým způsobem hlavní město také uvolní případné finanční prostředky na jednotlivé městské části, protože hlavní město Praha dalo finanční prostředky, tuším, že Člověku v tísni, ale tam totiž daleko důležitější bude, než ta symbolická 10-milionová částka Člověku v tísni, tak finanční prostředky jednotlivým městským částem, kterým z toho jdou poměrně významné náklady, tak jako tomu bylo u covidu, kde v rámci té covidové pomoci jsme dostali tuším asi 18 milionů korun a snažili jsme se je velmi, velmi využít. Takže já bych v tuto chvíli v rámci tohoto usnesení, jestli mohu požádat, ne snad proto, že bych nechtěl, ale protože už bych jako nechtěl bych tady rozpoutat něco, kdy se budeme trumfovat, kolik dáme peněz a kdo dá na jakou organizaci, jestli je Člověk v tísni lepší než farní charita a podobně. To bych v tuto chvíli opravdu nedoporučoval, neberte to jako ode mě něco špatného. Kdybychom těch finančních prostředků měli na zbyt, tak to určitě uděláme. Mimo jiné jsme udělali sbírku mezi zaměstnanci městské části, kde každý dobrovolně může poskytnout finanční prostředky dle svého uvážení. Dále samozřejmě každý dle svého uvážení také poskytuje finanční prostředky tam, kam může. Jo, takže děkuji. Má někdo ještě něco k tomuhle z tomu? Takže jestli bych pana zastupitele Koudelku mohl požádat o tomto vstřícnost, abychom nedoplňovali to usnesení. Já si myslím, že to je hrozně důležité je, a to bych požádal, je to návrh všech klubů. Bylo by úžasné, kdyby to prošlo jednomyslně a kdyby i na našich webových stránkách se objevilo, že jsme toto usnesení přijali jednomyslně, tím pádem absolutně apoliticky, a abychom si to usnesení nějakým způsobem nekomplikovali a případně nerozstříleli. Protože tady bych v tom fakt politiku z toho nedělal. Mohu takto požádat? Ano, pan zastupitel Koudelka. Dobře, já to v této podobě samozřejmě podpořím. Nicméně chtěl bych jako radu městské části vyzvat k tomu, aby k tomu přistupovala tímto způsobem. Protože, co si budeme povídat, naše další zastupitelstvo bude někdy za 3 měsíce a tou dobu už ta válečná situace na Ukrajině bude pravděpodobně nějakým způsobem dokončená. V mezičase bude hrozně důležitý, aby městská část byla v tomhle ohledu aktivní, respektive rada městské části byla v tomhle ohledu aktivní. A případně ty prostředky, pokud je budeme k dispozici, prostě poskytla. Já s vámi naprosto souhlasím a nechci nic přivolávat, ale myslím si, že může se stát, že když ta situace to bude vyžadovat, tak samozřejmě bych svolal třeba i mimořádné zastupitelstvo. I já samozřejmě doufám, že toto nenastane, protože kdyby bylo svoláno mimořádné zastupitelstvo, tak by to znamenalo, že se skutečně děje něco vážného. Takže já děkuji v tomto za vstřícnost a ukončil bych rozpravu a požádal bych o hlasování, kde všechny politické kluby navrhují toto usnesení, které máte před sebou. Po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Děkuji všem za jednomyslné usnesení a tak, jak jsem říkal, v tomto duchu poprosím na naše webové stránky, případně tiskovou zprávu, se zmíněním všech politických klubů a žádnou jinou politiku v tom nedělat. Děkuji. Tak, dalším bodem rozpočtové změny za měsíc listopad a prosinec 21-22. To je v zásadě standardní materiál, kde vidíte ty věci, které jsou jak bez vlivu na rozpočet, tak s vlivem na rozpočet, tam se týká zejména přijatých finančních prostředků z jiných zdrojů. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kde prosím pro, kde proti, kdo se zdržel. Pro 23, proti, kdo prosím se zdržel, děkuji. Dalším bodem je střednědobý výhled rozpočtu na rok 2023 až 2027. Já teď jako mám úvodní slovo samozřejmě, ale i v té situaci, která je, tak já to pak nechci zahrčovat a tu úvodní slovo budu mít, ale tady vidíte, že se bohužel ukazuje, že rozpočtové výhledy jsou sice dobře myšleny, ale
vždycky musí být velmi pružné, protože pak jako dokonce ani ten roční rozpočet v takové turbulentní době není všeobjímající a může se velmi měnit. A teď, ať už s tímto konfliktem, tak už i s covidem, tímto nechci nějak schazovat, ale zákonodárce myslel při rozpočtových výhledech zřejmě a zjevně těch dlouhodobých na jiné světové uspořádání a situace, kdy jsme si žili všichni v klidu a tady opravdu ten rozpočet se dneska může měnit a mění každým dnem. Takže vážení přátelé, předkládám vám střednědobý výhled na rok 2023-2027. Vychází to ze zákona číslo 250/2000 sbírky, je to pomocný nástroj pro městskou část sloužící ke střednědobému finančnímu plánování. Výhled je zpracován tak, jak zákon ukládá do roku 2027, každý rok se aktualizuje. Jsou tam zahrnuty i připravované investiční akce. Příjmová výhledová stránka navrhovaného výhledu je proti navrhovanému celkovému objemu rozpočtu na rok 2022 snížena v letech 23 a 27 od 3 až 10 % korun. Příjmová stránka vychází ze skutečnosti roku 2021 a ze schváleného rozpočtu na rok 2022. Výdajová stránka rozpočtu a rozpočtového výhledu k objemově kopíruje celkové příjmy, zase vychází to z minulosti. Investiční výdaje se pohybují od necelých 30 milionů do 5 milionů, s tím, že krátkodobé pohledávky jsou tam zohledněny, místní poplatky, pokuty, náklady řízení, dlouhodobé závazky, které evidujeme, a tak dále. A samozřejmě rozpočtový výhled bude průběžně aktualizován podle situace, jaká bude. Děkuji a hlásí se do rozpravy paní zastupitelka Drhová. Dobrý den, já mám jenom velmi stručnou poznámku. Myslím si, že všichni, když se na ta čísla podíváme, tak vidíme, že jako ten rozpočet není jako dlouhodobě udržitelný, že vlastně se pořád vlastně ukrajuje z nějakého tady majetku městské části. Dá se očekávat, a to vidíme právě, že i v těch různých jako turbulentních dobách, které mohou přicházet, tak vlastně se vytváří nové výdaje. A já to zmiňuji v tomto bodu jenom proto, že mně přijde, že je vlastně i čas na to začít uvažovat. To tady jako nevidím, nebo možná se ty obavy někde vedou, jak ten rozpočet udělat zdržitelnější, jo? A jak vlastně třeba přemýšlet i o nějaké potom jako rozšíření nějaké té hospodářské činnosti prostě městské části, protože asi jiná možnost není a pořád prostě si myslím, že městská část má pořád, nebo já vidím tu hlavní devizu prostě v tom, že to je rozvojové území a že je možné tady vlastně z toho mít více, než jsme doposud měli. Jo? A to se týká i vlastně nějakých prostě dohod s těmi developery a tak dále, jo? Protože nic jiného tady asi mě jako na první dobrou prostě nenapadá. Takže tohle je ta poznámka a přijde mi, že právě i ta situace, kdy teď tady, kterou jsme tady řešili i s tou Ukrajinou, tak vidíme, že opravdu můžou přijít i jako vlastně horší časy, jo? A že bychom na to měli být připraveni. Tak já s vámi v zásadě souhlasím, protože v rozpočtovém výhledu je vidět, jak příjmy klesají a stoupají výdaje. Mimo jiné z toho důvodu, že státní správa zbytňuje, rozrůstá se a všechny ty věci neděláme my jako městská část, že bychom chtěli mít víc úředníků, ale protože dostáváme ta nařízení z vrchu stejně tak jako mzdy a mzdová politika, jak už jsem zmiňoval, kdy minulé vlády a je jedno celkem, kdo tam seděl, tak zvyšovaly mzdy, akorát s tím nepřicházely peníze a to jsou prostě projedné peníze. Já s tím mám obrovský problém vnitřně jako člověk, jako starosta,
protože my vedlejší hospodářskou činnost, to znamená příjmy našeho rozpočtu, nenafoukneme. A jenom chci poděkovat všem i v minulosti, kteří se podíleli na tom, že jsme si vytvářeli dostatečný rozpočtový polštář na to, abychom skutečně měli nějaké rezervy finanční. Ale ty nejsou neomezené, když vám do té rezervy jenom jí ubíráte a nic nepřijde, tak je to prostě problém. Souhlasím s vámi, že i prostor z hlediska tzv. Kontribucí a toho, co schválilo hlavní město, kde by developeři a investoři mohli přispívat na nějaké věci, ten tady samozřejmě je. Problém je, že to všechno bude a je v zásadě určeno na ty investiční věci týkající se chodníků a tak dále, a ne na ty provozní výdaje, kdy my nejvíce utrácíme na provozních výdajích, ať už se jedná sekání trávy, provozu škol, školek, byť se snažíme, a ukázalo se to jako správné, ušetřit na energiích, zateplit školy a podobně, ale rozhodně to nestačí. Bohužel vedlejší hospodářská činnost moc těch prostor k tomuto není, protože my jako vlastníci několika kočárkáren a pak zajímavé školských zařízení a sportovních zařízení, tam ty peníze moc nenafoukneme. Proto už dlouhodobě jednáme s hlavním městem Prahu, a zase teď je úplně jedno, kdo tam sedí v rámci hlavního města Prahy, aby bylo nastavení finanční nastavení dotací městským částem dlouhodobě tak, aby to bylo udržitelné. Protože ono je sice milé, když dostaneme jednorázovou dotaci na, jak jsem zmínil, výstavbu nebo dostavbu hasičské zbrojnice, ale to neřeší náš problém. Náš problém je skutečně v tzv. Těch mandatorních výdajích, kdy jednáme já už s několikátým náměstkem primátora, začíná jsem tehdy s Jiřím Paroubkem a teď je to o náměstku Vyhnánkovi, o nastavení takové té tabulky, kdy dostáváme příspěvek od hlavního města na počet žáků, rozlohu území a počet obyvatel, což je správně, akorát ten příspěvek nestačí a je navíc obrovský problém politicky to vyjednat, protože nechci být ke kolegu třeba z Prahy jedna příklí, ale oni by neměli dostávat to samé, co dostáváme my jako městská část, protože oni tu vedlejší hospodářskou činnost mají dramaticky jinou. A to ne proto, že by byli tak geniální, ale protože mají prostě Pařížskou ulici, když to my máme Jeremiášovu. To je prostě realita. Ale nikdy se nepodařilo najít tu politickou schodu, protože každá ta městská část, i ta centrální, říká, ať máme všichni stejně, a to je jediné jakoby udržitelné, a ty takzvané okrajové městské části, a to se týká skutečně větší, významný části Prahy, ať už Prahy 13, Prahy Řep, dále samozřejmě Prahy 11, dnešních aglomerací, tak tam ten problém prostě je obrovský. A není to z toho důvodu, z 99%, že by městské části rozprodali, co mohli, a rozprodali to, co bylo zdrojem příjmu. Protože například, když můžete namítnout, že jsme prodali bytový fond takzvaným oprávněným nájemníkům, ale ty výběry z těch činže nesloužily k financování hospodaření městské části a jejich úkolů, ty byly zpátky reinvestovány do bytového fondu a do všech těch věcí, které s tím náležely. Prostě bytový fond nebyl určen k tomu, aby vydělával na těch oprávněných nájemnicích. Něco jiného by bylo, kdybychom vlastnili hotely a tam ty lidi ubytovávali, to je zase věc jiná. Takže jediná cesta, která je dlouhodobě a je dlouhodobě udržitelná, je nastavení způsobu financování ze strany hlavního města Prahy, potažmo státního rozpočtu. Bohužel v minulosti se stalo to, že třeba Praha se vzdala 600 milionů korun z rozpočtového určení daní na svůj úkor ve prospěch menších obcí. Možná si pamatujete, to bylo v době, kdy vznikaly strana tzv. Starostové a nezávislí, a na těch příjezdech do obcí bylo dano daňově znevýhodněná obec. To byla jedna věc. Druhá věc je, kdy to je potom samozřejmě na jakémsi politickém střetu, ale kdy se Praha vzdala dobrovolně
cirka 1 miliardy korun z výnosů z těch nenáviděných herních automatů, ale které v těch okrajových městských částech byly jediné, které přinášely nejenom ty sociální patologické jevy, ale i ta pozitiva z hlediska financování. Potažmo, já byl zastáncem toho, že kdyby celá Česká republika se připojila k tomu, aby byly ty herny zrušeny, tak tomu rozumím, ale když si to my tady zrušíme, přijdeme o ty peníze a ty gambleři budou jezdit do Rudný, do kasína, tak jako to není úplně v pořádku, protože se nám se pak vrátí zpátky, ale to je samozřejmě na další a širší debatu. Takže ono těch způsobů financování moc není a rozhodně není dlouhodobě způsobem, že prodáme pozemky nebo něco takového, my je stejně nemáme totiž. Tady je to ještě navíc tak, vy to asi víte, ale přesto to zdůrazním, že něco jiného byla centrální Praha, to znamená Praha 1 až Praha 5, někdy do těch 70. let, a něco jiného byly tyto okrajové městské části, kde 90% pozemků se vrátilo zpět v restitucích těm sedlákům, kteří tady byli, což je samozřejmě správně. No ale na druhou stranu, když nám tady bydlí cirka 70 tisíc obyvatel, nevlastníme žádné majetky, žádné pozemky, něco, nad čem bychom mohli normálně vydělávat na chod obce, ale například ta Praha 1, která je stát ve státě, má nejméně 30 tisíc obyvatel, ale rozpočet řádově přes miliardu korun a možná ještě víc než přes miliardu a i úplně jinou hospodářskou činnost, tak je to nesrovnatelné, ale v zásadě já se nevymlouvám, já jenom říkám, tak stav, jaký je, z toho rozpočtového výhledu to vidět je, my jsme tam nic nezakrývali a v zásadě souhlasím s tím, co říkala paní zastupitelka Drahová. Tak, pan zastupitel Hrdlička. Díky, krátce okomentu asi spoustu komentářů, které jsem měl asi vynechat, protože vlastně zhrnula paní Drahová, ale vlastně dvě věci. Jsou tady samozřejmě jako externality, které my nedokážeme ovlivnit, ale pak je tady řada věcí, které bychom se ovlivnit měli snažit. Já když se podívám vlastně do rozpočtového výhledu, tak vidím, že od roku 2026, od toho posledního výhledu, mě pan Mareš opraví, se to tam posunul tuším o rok nebo o dva, vlastně od roku 2026 tam budeme v mínusu, když to řeknu, prostě naplacat to nějakých 27 milionů. A teď vlastně jakoby my bychom vlastně měli v tuhle tu chvíli, to je to, co říkala jako paní kolegyně, hledat ty prostředky. A já když se vlastně jakoby podívám do toho výhledu a vidím, mě už je to jako skoro jako hloupý umílat jako ty témata do kola, ale on je to hloupý, že vlastně jsou pořád jako nevyřešení, což je prostě kozel, což je prostě nějaký potenciál téhle Praha 13 úspoře, protože když si pak podíváme na to, že do toho kozla, teď neberu nějaké větší investiční akce, kde to naposled byly už nějaké 2 miliony, ale i ten plus minus milion, který tam rok nasypem jenom protože si sám na sebe nevydělal, no tak během těch prostě 4 let nějakého jednoho volebního období aspoň se dostáváme s těmi investicemi na částku, která nám potom jako každý rok bude chybět. Ale to, ať se nebavíme jako jenom o kozmu nebo o té televizi. Já vlastně tuhle tu chvíli bych čekal, a to je to, co říkala kolegyně, možná ty debaty někde jako probíhají, že my jako zastupitelé, jako rada, a potom my jako zastupitelé se tady budeme bavit prostě o nějakých konkrétních krocích, které v tuhle tu chvíli budou nastaveny, aby se zmírňovalo ten dopad, který nás tady potom čeká, ať už tady od toho roku 2026 bude sedět kdokoliv. No a možná i v dalším bodě se tomu potom dostaneme, ale tolik za mě. No. Já tam prostě úplně nevidím a možná je to, že nejsem informován, ale nevidím tam úplně tu snahu, kdy úspory jako hledat. Tak, paní zastupitelka Drahová. Děkuju, já jsem jenom chtěla zareagovat na to, co jste, pane starosto, říkal na dva body. Vy jste zmiňoval tu energetiku, to se shodneme asi, že vlastně že se dá očekávat, že ty mandatorní výdaje prostě porostou z hlediska energetických nákladů, takže je to přesně ta doba, kdy hledat jako ještě možný úspory. Pravda je, že řada prostě těch objektů jsou jako zateplený a tak dále, ale je otázka, jestli opravdu třeba potom nepřistoupit k nějakému jako sofistikovanějšímu prostě řízení s pomocí nějakého energetického manažera nebo něco takového. A druhá věc, kterou jsem chtěla zmínit, ono vlastně možná je to, že Praha 13 třeba je vlastně celkem jako příhodné území pro rozvoj té komunitní energetiky, což vlastně tady jako ty plochlé střechy prostě vlastně vybízejí k tomu, aby jsme se jako městská část do toho nějak aktivně zapojili,
vím, že to není jako, to nemusí být úspory jako jenom pro městskou část, ale můžou úspory pro ty SVJčka, pro obyvatele tady, takže to bych chtěl, že třeba je taky jako jeden směr a druhý jste zmínil to sekání trávy a to taky se vedou jako diskuze vlastně co a jak sekat i třeba si myslím, že tady jako potenciálně je fakt jako určitě poptávka na těch mezi obyvateli na to, aby se o nějakou část toho pozemku třeba ty vlastně starali sami, jo. To je ten princip, jaký je komunitní zahrad. Prostě když je to na letní, když se to vykopává prostě na kolcích, proč by to nemohlo fungovat tady, jako kde vlastně těch pozemků je dost. A takže to je jenom jako úvahy, že může jít o velké věci a může jít vlastně o ty menší, ale že si myslím, že vlastně ten čas hledání nějakých jako úspor vlastně přichází. No. Já říkám, principiálně s vámi souhlasím, z hlediska škol tam například děláme teď už druhý pilot ledně osvětlení letkového a podobně, jsou to takové věci, které skutečně jsou na jednu stranu investičně náročné, potom je tam samozřejmě nějaké úspora, ale zase bude třeba pamatovat na to, že jsou tam nějaké odpisy a že tam prostě nějakým způsobem dochází také k potřeba reinvestic a podobně. Ohledně toho, že by se lidé byli schopni starat o některé ty věci, které mají. No, nás nejvíc stojí taková ta údržba předzahrádek, zametání chodníků, centrální park, panská zahrada, tam téměř vylučují možnost nějaké tvořivosti, řekněme, občanů. A ohledně těch předzahrádek, tam je zase problém, já samozřejmě souhlasím s vámi, že třeba na Letní nebo na Praze 7 někde to jde. Tady více je ta poptávka spíš, to jsou opravdu předzahrádky, víme, že to nejsou dvory. Jo. Na té předzahrádce dáte tři mrkve a pak vám ji počurá pest a je to v pytli. Takže těch možností jako takových konkrétně na tohle to úplně zas není. Přesto vytipováváme třeba i v rámci škol a školských zahrad, tam, kde se o to mohou starat sami bez toho, aniž by to stálo nějaké finanční prostředky, tak to jako děláme. Skutečně zamýšlíme se dlouhodobě nad tímhle, protože my víme, že ten rozpočtový výhled střednědobý, který je, tak že nevznikl teď a že ta situace dlouhodobě už právě s tím vývojem i mest a přidání všem úředníkům, byť si to asi, nebo ne, asi určitě se to zaslouží, ale když už vám nepřijde ze státního rozpočtu k tomu peníze, tak je to problém. A dneska na odvodech jedno pracovní místo, jeden ten člověk stojí v zásadě 1 000 000 korun. Říkám to správně, pane tajemníku. Jo? Ten jeden zaměstnanec. Dneska je to tak, když máte 250 zaměstnanců, tak je to na výplatách 250 miliard. Jo, ročně. Plus, minus, samozřejmě. A to jsou největší ty věci. Vůbec nepopírám, že je dobré a bude důležité a je potřeba šetřit na energiích a podobně. Ale ten největší finanční náklad je na toho člověka jako takového. Ale zároveň ještě je problém, že my jsme se snažili hledat úspory z hlediska zaměstnanců jako takových, ale tam těch místnost taky není, protože jenom když se podíváte do foaje radnice, jak se obrovsky navýšilo žádosti, občanské průkazy, pasy, všechny tyhle ty věci, které dřív městská část nevydávala, tak to je taky obrovský nárůst administrativy, nikoli však příjem finančních prostředků. To je to, co nás jako nejvíc trápí a s tím bojujeme od samého začátku, že více mě můžete se snažit uspořit na škole na topení nebo na osvětlení, ale v zásadě je to marginální proti tomu samotnému provozu úřadu. Třeba úspory z hlediska údržby zeleně, tam téměř vylučují. My totiž jsme si udělali srovnání, ty firmy jsou vysoutěženy 15 let možná už jsou tady, že jo, tak nějak, jo. My jsme si nechali udělat srovnání, kdybychom to přesoutěžili. Tak jsme zjistili při tom srovnání, že bychom byli o 30% a víc jakoby cenově. Že více není jakou nahoru ceny a podobně, my vlastně čekáme, kdy nám ty firmy, které nám tady sekají, odpovídají výpověď, protože řeknou, že už to neutáhnou. Jo, to samé správcovské firmy, nebo které mají třeba poliklinu,
tak tím, jak jdou nahoru mzdy, ale zaplatíme, my stále platíme za tu správu furt stejně. Tak kdybychom to přesoutěžili, tak jsme úplně násobně výš. Jo. Tohle je, to vám nechci tady plakat, ale to je prostě realita. Takhle to je prostě s těma kompetencema, které dostáváme a s tím navyšováním mest, nepřicházejí peníze. To je ten základní problém. Jo, servis máme vykonávat, jako když servisujeme Mercedes, ale peníze dostáváme na Trabanta. Pan zastupitel Kolář. Dobré dopoledne ještě jednou. Já jsem rád, že tady kromě té nějaké potřeby zvýšit ty příjmy, zazněly i tady ty problémy s výdaji. Samozřejmě jasné, že jsou tady výdaje, se kterými nic nedokážeme udělat, jako jsou například ty platy úředníků a podobně. Jsou výdaje, které taky nechceme snižovat, jako například ten úklid nebo vyhla zeleně, protože chceme, aby to nějak vypadalo. Ale pak jsou samozřejmě některé výdaje, které jsou tady rekurentní každý rok. A musím říct, že některé z nich už několikrát byly kritizovány a nejsou to úplně marginály. Samozřejmě můžeme se bavit o tom, kolikrát jsme tady kritizovali nějaká pohoršení a tak dále, ale samozřejmě v tomto kontextu se to dá považovat opravdu za marginály. Ale už tady bylo zmíněno například TV13, což je nějaký 6 milionů ročně. Opravdu se nejsem jistý, jestli to je věc, kterou potřebujeme financovat ve chvíli, kdy po tom roce 2026 se máme dostat do nějakého minusu 27 milionů ročně, tak těch 6 milionů už je tam celkem signifikantní záležitost, to skoro čtvrtina toho. Další věc, já nechci se pouštět do polemiky, kolik má být uvolněných zastupitelů, kdo jak vykonává svou činnost a tak dále. Ale když se na to podíváme, tak máme maximální počet uvolněných zastupitelů. Jestli jeden zastupitel vychází taky na nějaký milion, a to si myslím, že i víc ročně z městské části, tak bychom se možná měli zastavit a podívat se nejdřív u sebe, jestli nejsme schopni na těchto věcech ušetřit. No, to je tak. Takhle, TV 13 je politický rozhodnutí svým způsobem mezi námi, ale teď se navíc ukazuje, že TV 13 je velmi důležitá právě ohledně informovanosti občanů. To je prostě absolutně nezastupitelné, ukazuje se to. Zejména pro seniory, kteří jsou online na webu a podobně. Nemusíte se mnou souhlasit, ale tak jste to vidím já. Druhá věc, ohledně uvolnění, vy mi zavadně řeknete, že magistrát není to, co my řešíme, a tak se podívejte, čekal bych to od kohokoliv z jiné politické strany, od vás fakt ne, že tohle budete kritizovat. Uvolňování zastupitelů na městské části, protože kdyby finanční prostředky, které dostávají uvolnění zastupitelé na hlavním městě, dostala městská část, tak nemáme v zásadě žádný problém. Děkuji. Zastupitel Kolář. Jo, tak asi očekáváte, že já na to zareaguju, že já s tím opravdu nemám co dočinění a opravdu já bych to kritizoval jako napříč politickým spektrem, pokud bych viděl, že ty výdaje se dají samozřejmě použít jakýmkoliv jiným způsobem. A my se tady bavíme o našem teďka střednědobém výhledu, takže proto jsem to samozřejmě zmínil, kdybych samozřejmě mohl nějakým způsobem ovlivnit situaci zde nebo na magistrátu, tak samozřejmě by to bylo úplně něco jiného. To tam nevidím vašeho pane zastupitele, tak můžete, když tak ovlivnit. Tak, děkuji, končím rozpravu k střednědobému výhledu a budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro, 2 proti, 7 se zdrželo. Návrh byl přijat. Děkuji. Od číslo 3 informace o zhodnocení peněžních prostředků. Tam bych chtěl říct, asi zazní ten dotaz, jestli máme nějaké peníze u Sberbank a podobně, nemáme. Ale na druhou stranu bych chtěl říct, že vůbec bych se nevysmíval těm městským částem, případně krajům a podobně, kteří je tam měli. Jo, to bych chtěl jako zdůraznit, protože tohle nemohl vůbec nikdo tušit, takže mohl bych tady říkat, jak jsme byli prozíraví a věděli jsme, že jak to bude a podobně. Sberbank podle mých informací měla úplně normální standardní povolení a akreditaci, nebo jak se tomu říká, od České národní banky. Takže zaplať pámu, my v tom problému nejsme. Ale byl bych dalek toho říkat, že je to jenom proto, že jsme my tak geniální a ostatní na tom byli špatně, protože ran na banku
je věc, která se může stát velmi rychle. Mimo jiné, už jsme to i v minulosti zažili z hlediska nějakých fondů a podobně, které měly taky bankovní záruky a od České národní banky veškeré papíry a podobně. No. Takže to jenom k tomu, ale ta ekonomická situace finanční, tak jak je i zmiňováno v minulosti, i z hlediska bankovních ústavů a tohle to nebude určitě jednoduchá do budoucna. Tak, otevírám rozpravu k tomuto bodu, rozpravu zavírám. O zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 25, nikdo proti, 5 se zdrželo, děkuji. Bodem číslo 5, to vlastně přečíslovaný. Zásady pro poskytování cestovních náhrad členů zastupitelstva městské části, zase vychází to z novelizace, zákona, ne z novelizace, ale ohledně stanovení Ministerstva práce a sociálních věcí. Otevírám rozpravu, končím rozpravu o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem, který vychází obdobně, je stanovení paušální částky mzdy nebo výdělku pro kalendářní rok neuvolněné členy zastupitelstva městské části Praha 13. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Končím k tomuto bodu rozpravu, budeme hlasovat. O zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro, děkuji. Bodem číslo 7, rekonstrukce skateparku Žiny Praha 13. Tam bych chtěl říci, že se jedná o uvolnění finančních prostředků na druhou etapu, nikoli na schválení projektové dokumentace nebo něčeho takového, kterou chci zdůraznit. Ta byla projednána, ten záměr byl schválen. Proběhlo to i jednáním v rámci agendy 21 a tak dále a tak dále. Z hlediska hlasování občanů ohledně potřebnosti tohoto projektu. Zaznamenal jsem, psali jsme si s panem kolegou Hrdličkou, jestli tu druhou etapu jakoby nezakonzervovat a teď v současné situaci jakoby nerozjíždět. Já jsem to nechával prověřovat. Tam jde o to, že v té první etapě, tu první etapu, kdybychom měli jakoby uzavřít a nepokračovat dál, tak jenom to dání do takového stavu, aby to mohlo fungovat, ale přitom to bylo jakoby bylo bezpečný, tak by byla milion korun navíc, když to takhle můžeme plynule pokračovat. Navíc je hotová projektová dokumentace. Kdybychom to odložili, tak je téměř jisté, že ty ceny během několika měsíců i stavebních prací půjdou nahoru. A na druhou stranu vnímáme právě v dnešní době ještě tu potřebnost nejenom dětských hřišť, ale právě i takovýchto zařízení, protože jestli nám sem přijdou i ti mladí lidé, děti například z té Ukrajiny a podobně, tak neříkám, že každý z nich bude skejťák, ale tvrdím, že tahle věc určitě je zase vhodným doplněním toho místa tam a té situace tam. Takže to je asi na úvod, jestli paní místostarostka píš odpovídání na dotazy, když tak, takže otevírám rozpravu pan zastupitel Mucala. Děkuji za slovo. Já bych chtěl zdůraznit několik věcí, které s tímto projektem souvisí. První věc, kterou považuji za lehce nešťastnou, je, že projekt a projekční kancelář, která to kresla, byla vybírána bez soutěže, o tom, že se ten skatepark plánuje, nebylo informováno předem, což je samozřejmě něco stále rozdílného, než to, že po nakreslení to pak bylo projednáno v rámci agendy 21. To dvě různé věci. Takže byl ten skatepark ve své podobě tak, jak je, on se pokládám, předložen v podstatě jako hotová věc. A to je jedna věc. Druhá věc je, že se zdá, že dokonce i stavební firma, která bude obě takzvané etapy toho skateparku, byla vybrána bez soutěže. Stavební firma, která to bude stavět,
podle mého názoru s tímto zkušenosti nemám. Je to nějaká společnost, kterou ani nevíme, proč byla vybrána. Nevedla se o tom žádná diskuze, nebylo by vypsáno žádné výběrové řízení, když tak mě opravte. Proč nebyla vybrána společnost, která se tímto přímo zabývá, a nutno říct, že těch stavebních společností, které se specializují na stavbu skateparků, už je dneska víc. Tak to taky nebylo odůvodněno. K tomu rozdělení na dvě etapy bych chtěl říct jenom to, že ono zřejmě bylo celé předpokládáno, že celá ta plocha rozšířená o původní hřiště s umělým povrchem byla vlastně původně předpokládáno, že bude stavěna za dotaci z magistrátu. Protože dotace se snížila, tak vlastně přišel odbor životního prostředí s nápadem, že se udělá nejdřív jenom ta takzvaná první etapa, to je úplně nový skatepark na ploše, na které nyní skatepark nestojí, a ta druhá etapa se odloží. S ohledem na to jsem já osobně nějakou svoji kritiku toho, že ta plocha není adekvátně využita a není využit potenciál toho, že došlo k rozšíření té celkové plochy pro skatepark, nijak dále nekritizoval, protože jestliže byla finanční situace taková, tak mi přišlo rozumné nejdřív část skateparku postavit novou a tu druhou až později. Nyní se ovšem dozvídáme, že městská část má záměr na tu takzvanou druhou etapu, to je skatepark na stávajícím místě stávajícího skateparku, dotovat z vlastních prostředků. Celá ta geneze toho projektu mi přijde lehce nešťastná a myslím si, že by bylo skutečně vhodné tu druhou část odložit a počkat tak, jak bylo původně plánováno, i s ohledem na to, co tu padalo o rozpočtu. Neměli bychom podle mého názoru vyhazovat peníze za něco, co není potřebné. Když se podíváte do projektu toho skateparku, tak ta takzvaná druhá etapa je v podstatě několik málo překážek pro takzvané začáteční. Proto si myslím, že by ten skatepark mohl zůstat ve stávající podobě a mohl by být postaven pouze ten první, ten nový. Nikde jste dosud to nevysvětlili, proč by tam měl být další plot za 100 kovů, za milion, mezi těmi dvěma plochami. Tak jak vy říkáte, že by to byla další, že to byl další náklad. Chtěl bych jen připomenout, že už teď tam plot 100 kovů je. Takže jako dá se využít i ten stávající. Tak za prvé, správně jste řekl, že my jsme požádali o finanční prostředky na celý skatepark a dostali jsme zhruba polovinu. A poté, co jsme dostali zhruba polovinu, tak jsme přišli s nápadem, že to bude levnější, když dáme finanční prostředky z rozpočtu městské části a uděláme to jako celé. S tím, že museli jsme, protože finanční prostředky máme pouze na polovinu, vyhlásit výběrové řízení pouze na tu první etapu, a druhá etapa vůbec není vyhlášena, čili ani vysoutěžena, protože my nemůžeme obcházet zákon o zadávání veřejných zakázek, a dokud zastupitelstvo neuvolní ty zbylé finanční prostředky, nemůžeme vyhlásit druhou etapu. Čili nemáte pravdu v tom, že říkáte, že druhá etapa byla vysoutěžena. Ani nevisí prostě. Není, protože peníze budou uvolněny a bude se moct soutěžit pouze v případě, že to zastupitelstvo schválí. Ohledně samotné funkčnosti, jestli to má být pro začátečníky nebo nemá být pro začátečníky, do této debaty já se skutečně nechci pouštět, protože nejsem odborníkem na budování skateparku a dávám, řekněme, svoji důvěru, a myslím, že i my jako kolegové, těm lidem, kteří to projektují, kteří s tím zkušenosti mají, ale samozřejmě, že jsem zaznamenal, že co skejťák to názor, to je prostě naprosto jasný, stejně jako z hlediska údržby životního prostředí, co Čech, to zahradník a podobně. Čili já na toto bych chtěl říct, že si myslím, že jsou to efektivně vynaložené finanční prostředky, že postupujeme přesně podle zákona o zadávání veřejných zakázek, nic neobcházíme a podobně.
A druhá etapa bude vysoutěžena pouze v případě, že zastupitelstvo finanční prostředky na toto uvolní. Jestli paní místostarostka k tomu něco, děkuji. Dobré dopoledne všem. Já bych jenom pana starostu doplnila, že v případě nějakých konkrétních dotazů, jako bych opravdu řekla odborných, tady máme projektanta, který se potom může teda vyjádřit k tomu, že kdybychom zastavili tu první část, tak opravdu ta opěrná, řekla, ten plot opěrný, tam bude nutný z hlediska bezpečnosti těch dětí. Já jsem v poslední době sledovala Facebook. Sledovala jsem 13. Facebook a vnímala jsem tam samozřejmě různé reakce. Ale připadá mi v poslední době, že ty lidi tam vítají ten skatepark. A vyjadřuje se tam i řada odborníků a ty vítají právě, my pořád říkáme skatepark, ale on to skatepark není. On je to takový multifunkční areál. Nemýlím se, pane projektante, je to tak dělané. Jo? Takže my chceme pokrýt ne jenom tu jednu věkovou kategorii a nechci říkat ty vyježděné skejťáky a podobně. My chceme dát možnost i k těm malým dětem, aby se tam začali učit. Pane Mucelane, pořád vykroutíte hlavou. Já vím, že s náma nesouhlasíte od začátku, ale většina obyvatel si tam ten multifunkční areál přeje. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Předvídám teď pod vedením. Takže dále se hlásí pan zastupitel Mucela, takže má slovo. Děkuji. Já si samozřejmě ten multifunkční areál, a to myslím, že vy víte, tam přeju taky a myslím si, že je dobře, že se k tomu přistoupil. Na adresu pana starosty jsem musel mě říci a uvést na pravou míru, že jsem měl samozřejmě na mysli soutěž na tu první etapu. Proč nebylo soutěženo, respektive bylo by vhodné to aspoň vysvětlit. Protože já si myslím, že zákon o veřejných zakázkách je jedna věc. Druhá věc je, že když stavím takovýhle projekt, tak teď se chci, aby to dělal někdo, kdo tomu rozumí. A chci si vybrat z vícero firem. Proč to najednou dělá společnost, která se těmito věcmi nezabývá, to bych skutečně velice rád věděl. A další věc je, že já už dnes v tuto chvíli se skutečně zdráhám kritizovat, pro koho by ten park měl nebo neměl být. Naopak, my si myslíme, že ta multifunkčnost je pozitivní věc. Pouze nějakého důvodu, teda respektive z jasného důvodu, a to je také neze toho projektu, a to je, jak byl představován, jak byl odůvodňován s ohledem na využívání těch finančních prostředků, tak je přinejmenším podezřelá. A když se dnes podíváme na to, kde je ta stávající plocha, do které v rámci první etapy vůbec nebude zasahováno, a která by měla spolknout cca 7 milionů v následujícím období, tak my prostě si myslíme, že bylo vhodné toto odložit, případně nechat stávající stav. A protože prostě vy jste se rozhodli ten skatepark udělat tak, že bude vlastně ze dvou částí. A jedna část bude takzvaně, jak vy říkáte, pro začátečníky, druhá část bude taková nějaká větší pro nějaké schopnější rajdery. No tak to je nějaké rozhodnutí, já osobně si myslím, že je to nevyužití potenciálu té plochy, ale to už teď tady nemusíme kritizovat, tak to prostě je, tak kámen leží a běží, ale nevidím důvod, proč by se měli ještě jako z rozpočtu městské části dávat peníze na tu druhou etapu, když ona vlastně, když se podíváme do projektu, není nějak zvlášť odlišná od stávajícího stavu toho parku. A my jsme už předem i říkali, že by bylo vlastně vhodné, abychom počkali, protože následující politická reprezentace na hlavním městě může na tu druhou etapu samozřejmě poskytnout ještě nějakou dotaci. Ty vaše argumenty, podle mého názoru, nejsou validní. Protože ani v tom samotném projektu žádný plot neodděluje ty dvě plochy. Ani tu novou, ani tu starou, první a druhou etapu takzvaně, neodděluje. Ty plochy jsou odděleny pouze jenom nějakou zítkou. A
případě, že by to mělo stát nějaké peníze navíc, tak by se tomu měl to přizpůsobit projekt. Nevidím důvod, proč bychom měli v tuto chvíli z prostředků městské části dávat peníze na vytvoření skateparku, který bude stejný jako ten stávající. Paní zastupitelka Ičeková. Děkuji za slovo, všichni vás zdravím. Já jenom takový malý doplněk, jenom že pan Musala se zmiňoval o místní agendě 21. A nebylo to tak úplně ujasněné, jak to vzniklo s těma občanama. Tak tady probíhá veřejné fórum každé dva roky a tím pádem proběhlo to poslední 8. září 2021. A jistě se o to zajímáte, takže z tohoto okruhu vzniklo 10 priorit, to znamená, prakticky lidé přijdou, my je nijak neovlivňujeme, pouze jsou tady dané stoly, ať už stůl mladých, životního prostředí a tak dále. A oni sami formulují své potřeby, podněty, zkrátka přání, to, co by jim tady udělalo radost, co by jim ulehčilo život. A je to opravdu napříč, ať už městskou částí, tak i jejíma odborama. A nebudu tady vyjmenovávat úplně všechny vítězné priority, jich teda 10, to znova opakuju. A ta první priorita byla stanovená skatepark. Když to přeložím, veřejnost formulovala svůj požadavek, co nejdřív, aby se realizoval ten skatepark. Jo, tak jenom bych nerada, aby ten hlas veřejnosti zanikl, a přece jenom první místo, takže abychom se mu věnovali. Tak to je jenom tak, takže to jsme nedělali jenom někde na výboru nebo podobně. Děkuji, paní zastupitelko, ještě technicky pan zastupitel Ucala. No, paní zastupitelko, rád tu byl a pro ten skatepark jsem samozřejmě hlasoval, takže mi to říkat nemusíte. Znovu zopakuju, jde o to, že projekt a podoba nebyly konzultovány, a to bylo něco jiného, než že lidi obecně chtějí skatepark. To mi ono. Tak, pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo, dobrý den, vážení přítomní. Bylo to trošku zamluveno, to, co vyplynulo z toho, z té první řeči mého kolegy Mupaly. Proč u té první etapy, je to úplně jednoduchý dotaz, proč nebylo výběrové řízení, proč bylo vlastně jen poptávkové řízení. Děkuji. Bylo to tady zamluveno, tak se ptám. Nebylo to zamluveno, já jsem na to odpověděl. Byl naplněn zákon o zadávání veřejných zakázek, čili výzva třem, tak jak se to běžně dělá i na hlavním městě v rámci i IT produktů a podobně. Tenhle spor je pouze o tom, jestli zastupitelstvo uvolní peníze na druhou etapu, ta druhá etapa je zpochybňována, že měla být jiná nebo neměla být jiná, ale v zásadě zákon o zadávání veřejných zakázek byl naplněn. To je celé, co k tomu dokážu říct, ale co mám potvrzeno od kolegů. A teď v zásadě ta debata je o tom, jestli uvolnit ty finanční prostředky, nebo uvolnit, a v podtextu, jestli ty finanční prostředky jsou vynaloženy účelně, jestli to ta druhá etapa má dostatečné skoky, nebo nemá dostatečné skoky, nebo když to úplně parafrázuji a zjednoduší. A ještě o tom, že projektová dokumentace nebyla konzultována. Nezlobte se na mě, mimo jiné jsme postavili kulturní dům Mlej, postavili jsme domov pro seniory, ale že bychom nad projektovou dokumentací dělali lidový chural, kde budou ležet jaké postele, kde bude umístěna kuchyň a podobně. Nezlobte se na mě, nad projektovou dokumentací se nikdy žádné veřejné projednání nedělá, protože to znamená, že neuděláte nikdy nic. Pan zastupitel Krejčí. Děkuji za slovo, pane starosto. Já mám takovou trošku odbočku. Paní Plesníková říkala, že sledovala, co veřejnost říká na Facebooku, na sociálních sítích a tak. A ona tam říká taky jednu věc, a to je to, že přišla o ten multifunkční povrch toho hřiště. Jo?
A teď já se chci zeptat, jestli existuje nebo je nějaká komplexnější studie toho místa jako celku, protože tam je ještě třetí hřiště, které aktuálně je jenom asfaltové. Jo? A teď ta veřejnost se vyjadřuje v tom smyslu, a já, abych to uvedl na pravou míru, já z toho místa konkrétně jako tam bydlím, a na ten multifunkční povrch chodili školky hrát vybíjenou, chodili tam školy, lidi tam hrajou tenis, na tom měli povrchu, teď už teda nehrajou, nohy, a tak. A teď o to místo přišli, jo? A celek toho rondelu, tam vlastně tam není teď vůbec nikde žádný multifunkční hřiště s takovým povrchem. A na to asfaltový si asi nebudete jen tak jako zahrát tenis s malýma dětma nebo nohy, a tak, jo? Tak mi jde jenom o to, jestli se počítá i s nějakou v uvozovkách třetí etapou v komplexní studii, že tam teda bude nějaký hřiště s multifunkčním povrchem, protože tím, že se tam teď uskuteční ta druhá etapa, tak tím to místo o jakýkoliv multifunkční hřiště přichází. Děkuju. Poprosím paní místostarostku. Já bych doplnila, že na to celé území studie je připravená a je k nahlédnutí na odboru životního prostředí. Děkuji, pan zastupitel Koudelka. Dobrý den ještě jednou. Já bych se chtěl zeptat, jakým způsobem, pokud zastupitelstvo schválí ono uvolnění prostředků, bude soutěžena ta druhá etapa. Protože vy máte pravdu, tu první jste soutěžili stalo v souladu se zákonem o veřejných zakázkách. Nicméně na to teď po plnou míru navážeme vlastně druhou zakázku na výstavbu té druhé etapy, tak mi není úplně jasné, jak bude jako zaručeno, že se nejedná o stejnou časovou věcnou finanční souvislost, a tedy, že se vejdeme stále do zákonu o veřejných zakázkách. No, samozřejmě počítáme s tím, tak jako ve všem, že bude soutěženo podle zákona o zadávání veřejných zakázek plně, tak jak hovoří, a nebudeme samozřejmě tak jako nikdy nic obcházet nebo upravovat. To je všechno, co tomu můžu říct. Máme na to legislativně právní odbor, kde jsou odborníci přímo na zákon o zadávání veřejných zakázek, čili rozumím vám. Nechceme, aby to bylo nějaké dělení zakázky a podobně. To bychom byli sami proti sobě. Děkuji. Pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Děkuji i tedy za odpověď na můj předešlý dotaz. Nebo lepší čero připomenutí toho zmiňoval kolega. Ale já navážu na kolegu Koudelku. Je těžké se na to podívat tím, že člověk ví, že rozdělení toho projektu na dvě části došlo v zásadě kvůli tomu, že se někdy seženou peníze na tu druhou etapu. Je to tak. A teď, když se v podstatě to dělá následně ve sledu, je to časově opravdu ráz, tak se neumrání člověk tomu pohledu, jestli, a nechci tím nikoho se dotknout, nebo tvrdit, že to tak je, ale jestli dochází k tomu, ano, vy jste to naznačil, k tomu účelnému rozdělení té zakázky, aby jsme se tedy vešli v rámci zákona o veřejných zakázkách do těch, tuším, 6 milionů bez DPH a mohli udělat poptávkové řízení, nikoli tedy, jak už jsem zmiňoval výměnové, nechci se nikoho dotknout, znovu to zmiňuji, ale jen to člověku vyvane na mysl a ze znalostí zákona si tohle uvědomuje. Děkuji. No pak bych teda musel být, pokud by to tak bylo, tak bych musel být hodně za dobře s panem primátorem, což mi asi nepodezíráte, že bychom dokázali mít rozpočet na nějakých 15 milionů, já bych se s ním dohodl, nebo s náměstkem Vyhnánkem, on by nám dal jenom půlku, aby jsme to rozdělili a pak tu druhou půlku dotlačili z našeho. Tato konstrukce docela dobrý, ale a nevím, zeptejte se, když tak pana náměstka Vyhnánka a pana primátora, jestli, ale oni to budou mít, podle mě pan primátor bude mít ty své kontakty zapsané v těch, takže já jsem s ním rozhodně o tom nemluvil. Takže pokud vy jste vyvolal tuto konstrukci, tak já vám odpovídám vlastně úplně stejně hloupě, jo, že to prostě jako si neumím představit. Protože rozhodně bychom byli radši, kdybychom dostali celé finanční prostředky, vypsali zakázku na všechny sloupy a nemuseli platit našeho nic. Nevím, jak vám to dokázat, ale prostě takhle to je.
pan zastupitel Krejčí. Paní místo starostka, ještě navážu, jak jsme se bavili o té studii. Jedna věc, jestli by opravdu bylo možné říct, co bude s tím třetím hřištěm, jestli to víte. A druhá věc, jestli teda pokud existuje ta studie, jestli by nebylo fajn ji aspoň někde krátce třeba ve stupu zveřejnit, protože pak by se, dejme tomu, ta veřejnost nemusela rozčelat na Facebooku, že přicházejí o to hřiště a budou vědět, že se třeba nějaká náhrada chystá. Tak pokud by, myslím, že to je ve veřejným zájmu to říct, že teda je tam nějaká komplexní studie a to místo celkově proběhne nějakou revitalizaci. Děkuju. Prosím o odpověď paní komisařku. Máme tady fundovaného člověka, a to je paní šéfová odboru životního prostředí. Jestli už chcete nějaké konkrétní věci, jak říkáme, k té třetí fázi, tak myslím si, že ona zodpoví lépe. Když jste říkal, že o tom nic nevím, ale říkám, konkrétní věci jsou na odboru životního prostředí, který to zpracovává. Ženskou kontrolu Hrejčí. Já se paní kolegyně Gělíkové samozřejmě zeptám, ale jde mi spíš jako o ten veřejný zájem, protože asi veřejnost nebude opět objevisovat paní Gělíkovou, to by byla i nešťastná, kdyby psalo spoustu lidí, ale tak jestli prostě by byla vůle tohle nějak zveřejnit třeba v tom stopu, že ta studie existuje. Dobrý den, jako studie byla zveřejněna, zdobili jsme vlastně teď ten záměr komunikovat s veřejností, samozřejmě tuto dobu jsme to znovu zveřejňovali na té třetí části, která tam vystává, bude vyplávat opět krizový povrch slajdování na různé míčové hry a současně, pokud tam vznikne převýšení toho skrytu jakoby zeď, tak na tu zeď se tam plánuje udělat ještě lezací stěna. Takže s touto etapou se počítá, ale prioritou bylo by to multifunkční hřiště a ta třetí se tam zase připravila. Děkuji, ještě pan zastupitel Krejčí technicky. Jsem ještě chtěl na paní Milíkovou, ale už mi odchází, omlouvám se, jestli je tam nějaký jenom výhled prostě, kdy ta třetí etapa by teoreticky mohla vstoupit nějak do realizace, ačkoliv teda rozumím tomu, že řešíme problémy s financováním, takže to je asi trošku na vodě, ale jestli nějaký horizont časově existuje. Třetí etapa je závislá přesně jak jste řekl na finančních prostředcích, protože vlastně tady ta projektová příprava bude nejjednodušší, tak pokud budou finanční prostředky, tak jsme schopni reagovat a více důležit. Takhle, každopádně bych vám chtěl říct jako pro doplnění, ono vlastně na celou řadu věcí jsou tady vytvořeny projekty. Dostavba centrálního parku a jeho pokračování, Panská zahrada a podobně, ale vždycky parkovací domy. Ale vždycky to závisí na finančních prostředcích, tak jak jste viděli v rozpočtovém výhledu. Jestli jsme schopni jednat na magistrátu, já doufám, že snad schopni v volbách budeme, protože teď se to fakt jako nedařilo. Pan zastupitel Kopecký. Děkuji. Já si skutečně nemyslím, že byste se nějak s panem primátorem měl problémy, anebo že byste se na něčem takovém dohodli, to už vůbec ne. Ale tenkrát, když se toto řešilo na magistrátu, jdeme dávno, tak zkrátka o ty peníze a vstup na magistrátu taky není bez jedna. O ty peníze se starou všechny městské části. Každá chce něco, my samozřejmě tady chceme co nejvíc získat pro občany naší městské části a pro jiný rozvoj, ať už na skatepark nebo jiné projekty, které jste jmenoval. A tenkrát Vítek Šimele se napletl v rámci školství, ne, kecam, pardon, ale tenkrát prostě náměstek nebyl ochoten nebo nemohl dát takovou finanční částku, tedy celou, a dal jenom část. To tak je, spoustu městských částí dostane část na peněz na projekt, ten stojí víc a někde ten zbytek musí snadat. Tady se dospělo k tomu, že se to rozdělí. To rozdělí, protože v tu chvíli tedy předpokládám městská část. Neměla ze svého ty peníze, ale teď je má, ale narážím opravdu na to, že je to v krátkém sledu za sebou a vlastně se to tady bude dělat
v jednom kuse tedy, to tady bylo zmíněno, protože kdyby se ta první etapa dělala bez té tenhle, bude tam ten milion navíc za ten flop s Nahokou. Takže to je nebo není to jeden projekt, to je ten pohled, jsou to tedy dva projekty z hlediska financí, ale z hlediska té realizace na tom místě pro ty lidi je to vlastně jedna část a dělaná dohromady. Děkuju. Takže znova, není to dělení zakázky, je to v souladu se zákonem o zadávání veřejných zakázek. Vůbec nechci rozpitvávat to, jestli pan radní Šimral mohl dát ty peníze nebo nemohl dát ty peníze. Ono se to totiž někdy dělá taky tak, že to záměrně nafouknete, dáte tam, že chcete 25 milionů, pak se sleví a ono vyjde těch 15, úplně přesně, my to tak prostě neděláme. Vím, že se to tak dělá, ale nebo někdo to tak dělá, je to velmi krátkozraké. A tady vy jste správně řekl, ne, že pan zastupitel, vy jste to řekl, ne, že, nebo jmenoval jste ho, to ne, že nemohl, on nechtěl, on neměl tu vůli, to je přeci o tom, a já vím, proč nechtěl, a já to respektuju. Ale nesnažte mě se zatáhnout do toho, že tady dělíme zakázky. My prostě se snažíme udělat to, že když jsme dostali tu půlku, tak pro městskou část je levnější k tomu ty peníze přidat a dodělat to, než to neudělat a čekat možná po volbách nebo po nějakých dalších volbách, protože ceny stavebních prací, všechno, jakým způsobem se lidi jdou úplně jinam. Proto jsme toto udělali, aby jsme to udělali celé komplexně. To, že by bylo ještě samozřejmě lepší mít víc peněz a udělat ještě k tomu více účelové hřiště nebo celý ten rondel, to je vždycky na těch možnostech finančních, jestli to vůbec možný je nebo není, takhle to prostě funguje. Ale žádný dělení zakázek v tomto neexistuje. A můžeme se bavit o tom, ale není to součástí toho materiálu, jestli to hřiště se někomu líbí nebo ne, nebo jestli je dobrý nebo špatný. Ale na tuhle diskuzi já připravený nejsem, protože já tomu nerozumím. Stejně tak, jako bych se mohl s někým bavit o tom, jestli zase na druhou stranu jsou lepší bicí Mapex nebo Péro, ale to zase nebudete schopný vy. Já prostě tohle to neumím. Já se spolehám na ty odborníky. Děkuju. Pan zastupitel Kumbrovka. Bych se teda ještě jednou finálně chtěl zeptat, proč pokud ta část dneska ty peníze má, měla je pravděpodobně už tím před tím koncem roku, proč jste vlastně v tu chvíli neudělali ty zakázky společně, nevyhlásili jste rovnou na první druhou etapu. Měli jste peníze od magistrátu, teď do toho investujeme jako městská část vlastní peníze, to je v pořádku, pro mě to takhle stalo legitimní, ale proč jsme teda neudělali zakázky oboje zároveň, vzhledem se zákonem o veřejných zakázkách, to účtu. No, protože jsme nevěděli a neměli jsme tu analýzu, jestli je výhodnější to hřiště dodělat rovnou s těmi penězi, které by byly součástí rozpočtu městské části. To se samozřejmě vyvíjelo. A nebo jestli to hřiště nedodělat. Proto je to tady teď. Protože tohle z toho celé probíhalo po schválení rozpočtu městské části, protože jsme nevěděli hned, co je lepší. Jestli prostě udělat první etapu a vykašlat se na to, anebo jestli pokračovat v druhé etapě. Rozhodnutí rady městské části, za kterou se nechci schovávat, ale je to tak, je podle těch našich propočtů, že je lepší to hřiště dodělat. Vy máte samozřejmě názor jiný, to je legitimní a to respektuji. Tak, končím rozpravu k tomuto bodu. Žádný protinávrh usnesení není, čili budeme hlasovat o původně navrženém usnesení. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 21, proti nikdo, zdrželo se 9. Děkuji, návrh byl přijat. Tak, sedmička, zásady pro koordinaci a pojednávání. Osmička, pardon, stále tady přepsané. Zásady pro koordinaci a projednání přípravy záměru a návrhu pro významné dopravní stavby a dopravní omezení mezi hlavním městem Prahou, technickou správou komunikací a městskými částmi. Poměrně složitý název. Nicméně, když to řeknu úplně zjednodušeně, tak aby hlavní město v tuto chvíli prostřednictvím náměstka Scheinhera, který má dopravu pod sebou, koordinovala s městskými částmi významná dopravní omezení, případně dopravní stavby. Není to výmysl pouze Prahy 13, samozřejmě tam vidíte v té tabulce bylo jednání se všemi městskými částmi, které tam byly účastny. Toto je nějaké kompromisní rozhodnutí, nebo návrh, který byl schválen zastupitelstvem hlavního města,
s tím, že radní Šejner požaduje, aby to schválila i zastupitelstva jednotlivých městských částí, takže proto je to tady, je to kompromisní návrh, myslím si, že je to jako v pořádku. Otevírám rozpravu tomuto bodu, pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Jsem rád, že jste to v zásadě zmínil, tento dokument je taková reakce i na dopis, který velká část městských částí vlastně posílala na magistrát. My jsme se připojili také. Bylo to z toho důvodu, aby byla nastavena komunikace, která vlastně v minulosti nikdy takovýmto dokumentem dána nebyla v té Praze. To chci podotknout, že to nebylo nikdy. Takže jak jste sám i vy, i jim zde zmiňoval v minulosti, ta komunikace vázla i v minulých volebních období. A toto je krok, aby se tak do budoucna nedělo. Všech jste sám, je to vlastně takový konsenzus, došlo k připomínkovacímu řízení, takže městské části se mohly vyjádřit. Já doufám, že to bude ku prospěchu jak naší městské části, tak samozřejmě všech ostatních a magistrátů. A chtěl bych se zeptat, máme už jako městská část představu, koho jmenujeme tou osobou, tedy tou pověřenou a tou kontaktní v rámci tohoto dokumentu. Jsou tam zmiňováni i v dopise od pana radního Šajdera. Děkuji. Takhle, bude to mého jednoduché, pan místostarosta Zelený, který má na starosti dopravu. Nicméně mírně bych vás poopravil, ten materiál by tady vůbec nemusel být. Kdyby ze strany hlavního města, respektive náměstka pro dopravu, fungovala komunikace. Ten materiál tady nikdy nemusel být, já jsem nezažil za celé své působení tady na městské části, potažmo na magistrátu hlavního města Prahy, absolutní diletantismus a nekoordinaci jakýchkoliv dopravních opatření. Vůbec, teď vám říkám, vy jako Piráti za to nemůžete, to není nic proti vám. To je proti radnímu Šajnharovi, protože to, co se děje, dokázalo, že všichni starostové městských částí ze zoufalství si stoupili a řekli, tak už to nejde. To není jenom o těch cyklotrasách a cyklostezkách, jestli to má vést tady přes dálnici nebo nemá, když to s námi nikde nekomunikovalo. To je zoufalství například oprava Barandovského mostu, kdy Praha 13 dodnes nebyla vyzvána ani oslovena k jakýmkoliv připomínkám. Pouze nám bylo oznámeno, co se bude dít. Toto je dohledatelné a je to naprosto jasné. Předminulý týden proběhla první schůzka, když je všechno stejně rozhodnuto ohledně opravy Barandovského mostu, ze zástupci městských částí i Prahy 13, kde proběhlo v zásadě školení, jak byl Barandovský most stavěn. To bylo 90% toho. Je to hezký, že se domníte, že je to z předpjatýho betonu a podobně, ale to neřeší ten problém, jak budou objízdní trasy. Takže proto vznikl tento materiál. Jednání ohledně opravy Barandovského mostu, který je bezesporu potřeba opravit, o tom není vůbec žádná diskuze, ale ohledně objízdních tras a podobně je vedena pouze z Prahu 5 a pouze z Prahu 4. Jakoby ten most prostě neměl daleko širší dopady. Takže vy, když se dozvíte zcela náhodou, když jedete autem, že v době, kdy se má začít opravovat Barandovský most, se vytrhají koleje v Radlický a začíná opravuje se Radlická, tak je něco špatně. To přeci není po politice, to je o nějakým fištronu, to je o něčem, že tam máte lidi a odborníky, kteří budou sledovat tyhle ty věci. Takže tento materiál, jenom bych chtěl uvést na pravou míru, že je to výraz čirého zoufalství, aby nám aspoň to hlavní město říkalo a koordinovalo, co bude dělat. Protože když se nám ucpe Radlická a Barandovský most, tak bude peklo na Plzeňský a bude peklo prostě v Jeremiášově. A my potřebujeme vědět, jak ty objízdní trasy budou a hlavně, že v době, kdy se bude opravovat Barandovský most, tak se například v Radlické ulici začnou budovat nové ostrůvky pro chodce nebo rozšíření cyklopruhů. A teď to neberte špatně, nic proti cyklistům. Tohle je o té koordinaci. Petr Zeman. Já bych tohle jenom krátce navázal na to, že dle mého názoru, kdyby se jenom třeba možná odhad desetina prostředků
které byly vynaloženy zcela neefektivně na dopravní opatření po celé Praze. Rozdělila logičtějším způsobem a ty dopravní opatření měly hlavu a patu a nebylo to tak, že se jednou udělají, pak se zase ruší a tak dále. Tak jsme si mohli odpustit půl hodinu diskuzi o skateparku a to nemyslím jenom naší městskou část, ale obdobné diskuze pravděpodobně probíhají jinde, protože bychom prostě postavili na jedno a nemuseli se to dělat na dvě etapy. Že ty peníze samozřejmě se vyházely úplně nesmyslně a nesmyslná dopravní opatření, která nedávají logický smysl a předpokládám, že rozumnější vedení magistrátu pak, když k něčemu dojde a stane se Praha zase Prahou, která přemýšlí hlavou, tak se budou potom nákladně rušit, což je o to ještě snad horší. Tak, pan zastupitel Kopecký ještě. Děkuji, já vám chci poděkovat za tu odpověď, tedy za to konkrétní jméno, čekal jsem to, ale zajímalo mě to, tak jsem se zeptal, děkuji. A polemizovat o tom, jaké stavby se jak dělali, to tady asi bychom tady byli dlouho, to nemá cenu, na to jsou jiné platformy, než to tady veřejně rozebírat. A já můžu částečně souhlasit s vámi, pane starosto, s tou kritikou, ale jak jsem říkal částečně na pana Šajnhera a rozumím jí, ale děkuji. Díky. Pan zastupitel Zobal. Já bych to chtěl ještě říct to, že ta iniciativa nebyla ze strany pana náměstka Šajnhera, ale bylo to na základě tlaku některých městských částí. Praha 13 byla jedna z těch městských částí a teprve potom na tom základě těch některých těch částí byl tlak starostů a vlastně víceméně to bylo akce pana Šajnhera k tomu, aby odolal nějakým tomu těm našim připomínkám, protože jsme zažili tady rekonstrukci Bucharky a podobně těch nebo Jeremiášky, ty byly velký problémy a nějakým způsobem se to neřešilo. Tak já děkuji, končím rozpravu k tomuto bodu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Tak, 30 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Další bod je smlouva o zřízení služebnosti inženýrských sítí k pozemku. Absolutně standardní materiál, kdy společnost Realdata prostě táhá takhle. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, kde je prostě pro, proti, zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Dalším bodem je smlouva o zřízení služebnosti inženýrské sítě k pozemku, parcelní číslo a tak dále, opět cetin kabely, otevírám rozpravu, končím rozpravu, podobně zvykle si budeme hlasovat, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro. Děkuji. Tak, děkuji. Dalším bodem směna pozemků o míře 122 metrů v KU Třebunice. Jedná se o cestu k těm ekologickým vyvadům, které jsou tam ustaveny. Otevírám rozpravu, pan zastupitel Hrdlička. Díky, jenom krátce mám potřebu vysvětlit, proč u toho relativně standardního tisku v té větší části držíme. Byla k tomu relativně dlouhá diskuze na majetkovém výboru. My jsme měli nějaký pohled jakoby za klub o optimální cestě, kterou bychom se měli vydat, co se týče směny nebo nesměny. Nakonec převážel názor jiný, takže nechci tady to téma znovu otvírat, jenom tam já jsem potřebu vyjádřit k tomu, že náš klub se v tomhle tom úplně neshodnul s tou vítěznou variantou té směny. Dobře, nenavrhujete nic dalšího, vaše stanovisko je mi známo z doby, kdy se to projednalo na výboru, takže děkuji. Nikdo další se nehlásí, takže nechám hlasovat tomto materiálu, prosím. Kdo je pro, prosím, držel jsem.
Takže pro 19, proti nikdo, jsem hlasoval, materiál je přijat. Děkuji. Další materiál, změna části pozemku, materiál číslo 12, změna části pozemku za účelem narovnání majetkoprávních stavů. Máte popsanou důvodové zprávě. Otevírám rozpravu, končím, řádně prošlo samozřejmě všechny orgány. Vyzkouším, otevírám rozpravu, končím rozpravu, dávám hlasovat, kdo je pro, proti, zdržel se. Pro 27, proti nikdo, nikdo se nezdržel, materiál byl přijat, děkuji vám. Materiál číslo 13, odejmutí pozemku odděleného oddělovákem takzvaným, máte opět popsáno v důvodové zprávě, otevírám rozpravu, končím rozpravu, dám hlasovat po upozornění rukou signálu pro, proti, zdržel se. Pro 29, proti nikdo, nikdo se nezdržel, děkuji, materiál přijat. Dále materiál číslo 14, žádost o svěření pozemku z majetku města hlavního města rozsvěřené do zprávy městské části práv 13. Opět prošel všemi kolečky výborem, radou, otevírám rozpravu. Končím rozpravu, kde je prosím pro, proti zdržel se. Pro 28, proti nikdo, nikdo se nezdržel. Tak, dalším bodem zpráva úplnění usnesení zastupitelstva městské části předkládá předsedkyně kontrolního výboru, kde jsou všechna ta usnesení a věci zdůvodněna. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu. Po zaznění zvukového signálu, kde prosím pro, proti, zdržel. Pro, děkuji, návrh byl přijat. Dalším bodem jsou dotazy a interpelace. Který na rozpravu není přihlášený, dokončím rozpravu. Dalším bodem je bod různé. Do různého nikdo, takže pan zastupitel Kubecký. No. Tak vám děkuji. Neprojíkle, občas se člověk přihlásí a vyrušíkáte. Takže není nikdo, ale tak, děkuju za slovo. Já jsem skválně tohle neopíral v tom prvním bodě, protože, jak jste sám řekl, byla to snaha všech klubů a chtěli jsme, aby to jedno vlastně prošlo bez nějakých obstrukcí nebo dohadů. Aby bylo vidět jasně, jasná deklarace podpory Ukrajině. Jednou chtěl jste tady zpěstí nějaké nevyprovokované agrese a je hezké vidět tu hlubu solidarity ze strany občanů naší městské části. Jsem rád, že se tady dělá ta sbírka na úřadě, rád se připojím. Ale jsme taky bohužel svědci, dokonce pak se pletem tady od pořadu jeden incident určité agrese. Dejme tomu, že teď je napjatá situace, všichni nějak zmáhají nějaké emoce, ale je to pochopitelné. Nicméně musíme si uvědomit, že ne ani všichni občané Ruské federace, kteří tam stále jí s touto válkou rozpoutanou Putinem a jeho nohsledy, souhlasí a o to víc s ní nemusí souhlasit lidé, kteří žijí tady u nás a často někteří i z důvodu režimu, který panuje ve Rusku, odtamtud odcestovali a žijí zde. Tudíž bych rád z tohoto místa upozornil na to, že nějaký
nějaký vandalismus, ničení soukromého majetku nebo dokonce nějaké osobní ataky jsou u nás naprosto nepřijatelné a jsou trestné. A o to víc, pokud se jedná o projevy nějakého rasismu nebo útoku na nějaké etnické skupiny nebo jiné. Je to nějaká nenávist, ale je třeba si opravdu uvědomit všechny ty souvislosti a proti tomuhle jasně vystoupit. Jsme tady na 13. v Praze v právním státu a já doufám, jestli policie na tyhle ty osoby, kteří by možná chtěli projevovat nějakou nenávist, dá pozor, protože to jsem opravdu nepatřil. Děkuji. Samozřejmě, že policie je instruována v těchto případních věcech, je informována, protože vždycky při těchto konfliktech dochází k jakýmsi emocím, jak jsem správně řekl. Vždycky to není to černé, není to bílé v tom smyslu, že mohou jedni napadat druhé, to znamená, je tady ruská menšina, je tady ukrajinská menšina. Jsou tady občané, kteří někdo může inklinovat k té straně, někdo k té straně, tak to je naprosto normální a legitimní. Nicméně i ředitelé škol a jednotliví učitelé jsou samozřejmě v tomto instruování, aby dětem vysvětlili, jakým způsobem, co se vlastně děje a podobně. A zároveň tím, že tady máme poměrně silně zastoupeny tyto dvě menšiny, které jsou teď ve sporu, tak aby se to nepřenášelo na ty děti, respektive aby děti si to nepřenášely mezi sebou. To je to, co můžeme nějakým způsobem ovlivnit v rámci našich škol, školek a to samozřejmě děláme. Policie je instruována v tomto, protože nemusí to být problém pouze městské části, ale celé Prahy, respektive celé České republiky. A jak jsem měl možnost mluvit s ředitelem pražské policie, tak toto velmi vedle vysvědují stejně jako státní zastupitelství veškeré ty negativní věci na internetu a podobně. Také sleduje, takže já s vámi v zásadě souhlasím. Pan zastupitel Hryčí. Děkuju za slovo, já jsem se chtěl teda přihlásit ještě předchozí bodu, aby se strašně rychlej střelec, pane starosto, tak využiju možnost tady. Ten můj dotaz směřuje asi hodně na odbor životního prostředí. Lidi se, žijící zde, se hodně ptají, co se děje s pozemkem. Je to vlastně nad autobusem mezi stanicama metra Luka a Lužiny, v blízkosti toho zimního stadionu. Tam byla travnatá plocha, která teď byla nějakým způsobem jako degradovaná, nějaká sutina, jo, nebo něco tam bylo naveženo nebo rozhoráno. A lidi se ptají, co se s tím pozemkem děje, jestli se tam něco plánuje, protože tam asi chodili menší psi a tak dál, tak jim to tam teď chybí, tady to místo. Děkuju. Já vám odpovím, tam probíhaly nějaké průzkumné vrty a soudy nad autobusem metra s tím, že pozemek je soukromý. A už dlouhodobě je podána žádost o územní rozhodnutí, kde tuším probíhá naše odvolání na hlavním městě a rozhodnutí je na hlavním městě o tom, zda tam bude nebo nebude nějaká výstavba. My jsme se k tomu stavěli negativně. Znovu říkám, pozemek je soukromý a pokud já vím, tak tam probíhaly nějaké soukromé vrty. Pan zastupitel Mucala. Tady taky přihlásit v tom předchozím bodu, nicméně nejsem dostatečně pohotový. A nás jako na zastupitele za stranu zelených tady na Praze 13 často obrací lidé v souvislosti s kácením stromů tady na Praze 13. A dále pokračuje praxe, že občas zmizí některé vzrostlé stromy, na člověk vlastně ani nestačil zaregistrovat nějaký vážný důvod. A vzhledem k tomu, že máme informace i o tom, že spolky, které by měly o některých typech kácení být předem informovány, chtěl jsem pouze tedy zastupitele zde informovat o tom, že podél ulice Jeremiášova směrem do ZEP, tam, kde nyní má svoji novou provozovnu společnost Stavební
došlo k pokácení vzrostlých topolů, které lemovaly tuto velice růžnou ulici a dávaly nějaký ličtější rozměr. Z mého osobního pohledu, protože to tam znám velmi dobře, mi to přijde lehce nešťastné, vlastně moc nechápu důvod, proč k tomu došlo. Čili pokud tomu pan starosta něco má, případně zde přítomní zástupce odboru životního prostředí, tak by určitě jak my, jako zastupitelé za Stranu zelených, tak širší veřejnost uvítali sdělení nějakých důvodů, proč k takovému vykácení muselo dojít. Již při výstavbě toho areálu DEC, kde dřív bylo montované stavby IPS, tak firma DEC dala žádost o to, aby tam mohla zbudovat tento svůj areál. My jsme jim dali do podmínek jako městská část, že musí vzadu za areálem, o kterém jste teď nemluvil, ale za areálem směrem ke kolejím pražskému semeringu a zároveň k té kapli, že to musí osázet, udělat tam sadové úpravy a zároveň jsme dali se do podmínek, že musí před tím areálem, to znamená tam, kde byly ty topoly, vysázet dlouhověké stromy, nikoli ty topoly, které jsou krátkověké a které hrozí při případě většího větru pádem a nebezpečí na to lidem biologické průzkumy a podobně. Čili i po intervenci a tlaku městské části ještě někdy před x lety, kdy se to vůbec projednávalo, tak tam byla i ta podmínka městské části právě z toho důvodu, že ty topoly bylo jasné, že tam nevydrží moc dlouho. A podobná situace nás pravděpodobně čeká u všech těch topů, u Jeremiášky proti Makru, respektive u Hábové ulice, protože to jistě asi víte jako zástupce i strany zelených, ale i životní prostředí, že právě ty topoly, a teď nemyslím bývalého premiéra, ale myslím ty stromy nejsou dlouhověký. Pan zastupitel Hrdlička. Možná jeden praktický tip směrem k odboru životního prostředí, ne, že by to kácení těch vzrostlých stromů bylo až tak časté, nebo doufám, že do budoucna nebude, ale někdy je prostě jako legitimní, tak jako se naposled diskutovala hodně vedba v centrálním parku. Možná by stálo za to, pokud k takovému kácení dojde, tam prostě píchnout nějakou cedulku, zafoliovanou, aby tam vydržela aspoň nějakou chvilku a bude to rychlá odpověď pro ty lidi, kteří chodí kolem. Jo, a tohle máte pravdu, ono těžko se někdy jako zhodnocuje, který strom je zřetelehodný, budeme to dělat i do časopisu Stop. Byla to ta vrba třeba teďko v centrálních parku, kde byla houbová choroba. Víte co, to je jeden problém, já budu teď mluvit velmi otevřeně, možná mi za to nebudete mít rádi, ale já prostě nemám důvod nějak lhát a podobně. Víte, co je problém, když uděláte tu cedulku a prásknete ji k tomu stromu? Tak se, ne, nekradne, to ne, ale přiváže se k tomu stromu. Protože prostě má jiný názor na to krácení. Já vůbec nezlehčuji to, co vy říkáte. Ex post, třeba se vyslali. No, ale spíš to ex post a teď fakt jako věřte tomu, že tady nejsme městská část, která by chtěla jako masivně krácet, sami bychom byli blázni. Kdyby jsme to dělali, ale máte asi pravdu jako ex post, tohle asi jo, protože někdy to může být problém. A potom, když ten strom opravdu spadne a někomu se něco stane, tak ten člověk, který bránil tomu, a to možná zlehčuju, že se tam připoutá, ale dobře, nějaký správný řízení brání tomu pokácení, tak ten vysumluje a zmizí, jo. Ten odbor životního prostředí, případně majitel toho pozemku za to zodpovídá. Ale jako v zásadě s vámi souhlasím, že asi ta informovanost, zejména ohledně té vrby třeba v centrálním parku, může být vyšší a myslím, že se připravuje i článek do Stopu. Pan zastupitel Koudelka. Díky za slovo. Já teda ještě navážu na tohle poslední téma. Vedle toho, že máme Stop a můžeme někde věšet cedulky, tak můžeme určitě využívat i sociální sítě, vzhledem k tomu, že městská část má svoji webovou stránku, tak určitě by nebylo od věci rovnou na stránkách městské části o tom informovat, případně sledovat i ty skupiny, které z obyvatel tady městské části, které existují, protože já nevím, jak moc se sledujete, ale občas právě na základě těch lekácení se tam osobně místní radice by mohla přečíst dost ošklivé věci a dost by tomu pomohlo, kdyby tam jako oficiální zástupce městské části připsal tu informaci, když ji má, protože občané většinou tu informaci zkrátka dobře nemají, takže se vymýšlí, co by zatím mohlo být.
A druhá věc, na kterou jsem se chtěl zeptat, padla tady krátká debata o tom pozemku, který byl čerstvě. Já myslím, že občané to považovali za rozhoráno, když říkáte, že tam proběhl vrt, nevím, ne, nekontroloval jsem si to. V každém případě jste tady zmínil, že městská část se odvolala proti výstavbě na tomto pozemku. Je to pravda? Pardon, neodvolala, nesouhlasila. Takhle, nesouhlasila s tou výstavbou, je to na magistrátu i z hlediska nějakých odvolání, ale mírně jsem vás informoval, mám dojem, že my jako městská část se neodvolávali. Nebo, pane stavebnící stavebního, teď to nemám úplně jako před sebou. Dobrý den, městská část podala v průběhu toho územního řízení námitky a připomínky, byly vypořádané v tom územním řízení. Tam pak bylo odvolání samozřejmě od velké řady subjektů a ještě nebylo rozhodnuto o tom odvolání, je to na magistrátu. Pardon, já už si to vybavuju, my jsme podali námitky a odvolání a zároveň jsem se obrátil na senátora Lásku, abychom zvolili společný postup ohledně toho, aby tam nic nevzniklo, protože jsem ho oslovil z toho důvodu, že on tvrdil, že má nějaký způsob, jak dokázat, aby se tam nestavil, protože my jako městská část a náš odbor legislativně právní nepřišel na to, jakým způsobem se odvolat kvalifikovaně. Bohužel nebylo mi odpovězeno, protože jsem nabízel i to, že se připojíme k smyslu plnému odvolání, které bude mít šanci na úspěch. Něco jiného je deklaratorně říct, já to tam nechci, napsat dopis, umýt si takhle ruce a říct dobrý, já jsem to jako pozdržel. Takže tam byla tato věc ohledně té výstavby, proto ano, my jsme jako městská část využili těch možností, kdy jsme se aspoň snažili aktivně uspůsobit tu výstavbu, že tam bude nějaký park, nějaká dětská hřiště a podobně. Oni to vypořádali, protože kdybychom řekli jenom ne, tak se s nima nedá ani dohodnout na nějakých dětských hřištích a veřejných prostranstvích a podobně a pravděpodobně to stejně projde. Ale ještě jsem mezi dobí, protože tu tenkrát byly senátní volby, zaznívaly tady všechny možné věci, v těch volbách se to samozřejmě děje, to já nijak ani neberu pejorativně, ale bylo tam deklarováno právě senátorem Láskou, že umí zabránit a proto odešel dopis, můj dopis k němu, kde jsem chtěl nějakou zkusku a nějaký společný postup, ale na to reflektováno nebylo. Paní zastupitelka Drhová. Dobrý den, já mám jenom krátký dotaz, který se týká, jestli se toho chystaného světového družstva, jestli vlastně před časem se tady hovořilo o tom, že se řídí bytové družstvo, které by vlastně na pozemku, tak jsme původně uvažovali o domů pro seniory, tak tam mají vlastně ten režim poslední, co jsem teda zaznamenala, je, že by nebylo investorem město, ale že by se tam zřídilo družstvo. Takže se chci zeptat, jestli to jsou nějaké novinky nebo... Tak vzhledem k tomu, že nám nebyl svěřen pozemek a vyvinuli jsme maximální tlak, řekl bych, napříč politickým spektrem, tak v tuto chvíli je naprosto nadbytečné uvažovat o zřízení nějakého družstva a domnívám se, že do voleb nedojde k nějaké změně, protože prostě vždycky čím víc se blíží volby, tím víc jsou různé plány a záměry senzitivní, takže domnívám se, že se nestane do voleb asi nic. Paní zastupitelka Tórnová. Já bych tady vás ráda doplnila, pane starosto, na otázku paní kolegyně Tyhové. Bohužel se celý vlastně projekt zadrhl na zastupitelích strany Pirátů, a to pana Zábranského, protože ten zásadně tedy nesouhlasí se svěřením pozemku Praze 13, ač se jiným Prahám pozemky svěřují. A vlastně blokuje i memorandum třeba mezi zastupitelstvem hlavního města Prahy a Prahou 13 o třeba plné moci k tomu, aby mohli být vlastně tento pozemek využit vlastně k tomu projektu dostupného družstevního bydlení. Včera opět o tom jsem měla jednání s paní doktorkou Marvanovou, která je vlastně taksi zodpovědná za tento projekt a s panem Radním Kaprem, takže, jak říká pan starosta, nevypadá to, že by do konce volebního období se vlastně
na Praze 13 něco dalšího dělo, protože tam je tam, je tam se nesouhlas, nesouhlas právě jako, jako našeho volečního partnera na hlavním městě Praze. Ještě bych jenom doplnil, chtěl bych poděkovat jak panu zastupiteli Drábkovi, paní zastupitelce Telzové i panu zastupiteli Prokešovi, že to pro to udělali maximum, protože já říkám úplně na rovinu, já jsem, protože vím, že jsem v klubu Pirátů, tím myslím na hlavním městě velmi oblíben, tak jsem v tom nechtěl podnikat žádné aktivity, abych nepůsobil jako červený hadr. Nicméně nebylo, bohužel, reagováno pozitivně, ale kolegové udělali maximum v tom, co mohli, a paní zastupitelka Tohodová to řekla úplně přesně. Pak paní zastupitelka Drhová, pak mám přihlášeného pana Mulňáka. Jo, já jsem se vlastně ptala, protože mě zajímal vývoj. Myslím si, že to území určitě, pokud nebude sloužit nějaký občanský vybavenosti, tak by tam měly být byty. Ale zároveň si myslím, že ten projekt, tak jak byl navržen, i ta družstevní výstavba, jako byl v mnohem, jako z mého pohledu, ještě nedomyšlený, že by to potřebovalo jako více propracovat, aby nedošlo vlastně potom jenom k privatizaci jednoho z posledních obecních pozemků na Praze 13. Jo? Čili určitě ty varianty jsou otevřené a mě jako vlastně zajímalo, jak je ten aktuální stav, takže se to bude řešit dál a asi se shodneme na tom, že by to mělo sloužit buď to občanský vybavenosti, anebo teda bytům, ale opravdu tak, aby to byly dostupné byty, aby tam byl i nějaký prostě charakter nějakých těch sociálních bytů, které vlastně na Praze 13 je nemáme. Opět shoda, nijak to nebylo jinak myšleno. Pan Mudňák. Dobrý den. Určitě jako by pan Zábranský nemá problém s tím projektem. My jsme se o tom bavili. O tom vlastně on má problém jenom svěřit Praze 13 takový hodnotný pozemek, ale jinak určitě nemáme problém s tím, jak vlastně se to udělalo s Prahou 5, udělat memorandum a dát plnou moc vlastně tomu, aby se to stavilo, a s tím určitě není problém. Děkuji, ale asi nevíte detaily, my samozřejmě i to memorandum bylo připraveno i s tím, že nedojde v budoucnu k zcizení a podobně, že tam byly naprosto jasné pojistky, že si to Vodrážka, protože městská část Praha 13 někde nezašmelí. Prostě, já jsem tuto debatu nechtěl vyvolávat a tohle je prostě úplně jako lichý. Neudělal proto radní Zábranský nic, respektive udělal jenom to, aby to šlo do koše. A klidně si to přiznejme, ano, protože vy jste tady v opozici a my jsme tady jako ve vedení. Já se přiznám, že jsem dlouho nezažil, a to jsem zažil hodně různých primátorů a podobně, aby byly blokovány věci, které by měly sloužit ve prospěch občanů. Já jsem chápal, dejme tomu to, že nechtěl Pavel Ben přidat nějaký peníze na radnici a podobně. Ale neschovávejte se za to, vy to přeci máte takhle nastavení, já neříkám, že vy jako konkrétní lidi, kteří tady sedíte, vy to možná fakt myslíte i dobře, ale to, jaká je ta atmosféra na hlavním městě, v tom zablokovat cokoliv se dá, a nechtěl jsem to zmiňovat, ono je to napříč politickým spektrem. Když hasičárny v Třebonicích, kde máme v přestavbě, a je to od roku 2016 plánováno, tenkrát politická reprezentace zadala, že má být maximálně úsporná, ekologická, nádherná a podobně. Tak v roce 2018, kdy se přišlo na to, že by měla stát 35 milionů korun ta přístavba, já jsem se zhroutil, od začátku jsem říkal, že to je blbost, tak nová politická reprezentace, to znamená ta, která je na radnici hlavního města teď, tak řekla, že je to blbost a že se to má teda udělat normálně jako unifikovaně. Třebonický hasiči souhlasili, Praha 13 souhlasila, že by to byly vyhozené peníze, že se to teda udělá pořádně, jakoby pořádně unifikovaně, protože ta levnějíc, daleko levnějíc. No tak ihle, stanovisko pana Scheinhera, který není od vás, to se netýká nikoho z vás, ale současné koalice, na hlavním městě je, že by se měla vyhlásit architektonická soutěž na přístavbu hasičárny v Třebonicích, protože je to velmi hodnotné území a že je to pohledově velmi důležité. A mimo jiné v tom stanovisku hovoří o tom,
že neví, jestli třebonický hasiči jsou vlastně profesionální nebo neprofesionální. Jinými slovy, my po nich furt něco potřebujeme a radní, respektive náměstek za hnutí pro, jak já se jmenuje, pro sobě, to pošle do Kytek, jo. Tak to posílá do Kytek prostě proti těm hasičům a proti těm občanům. Jestli tohle z toho má být, jakože je to boj proti Vondráškovi, no tak vy tímhle bojujete vy přeci proti sobě. I ty hasiči, i ty lidi si to jako řeknou, tohle je přeci úplná jako zvůvěřilost. A teď nemyslím vy proti sobě, jako tady vy jako Piráti, ale se to sveze. Prostě tak to je, tohle, se, jako, tohle je naprostá hloupost. A to samé, když jste zmínil vy ty, tak celý to bylo o tom, že se to v zásadě 3 roky natahovalo, aby to nedopadlo, aby se nemohlo říct, hele, ono to tý 13. jako nesvěříme. Když už tam byly všechny dohody, smlouvy o tom, že bude pozemek nescizitelný, jo, plány by to mělo vypadat. Ano, někdo může namítnout, že nebylo detailně dáno, jak budou zakládaná družstva a podobně. A tak se to poslalo do Kytek a mimo jiné, hlavní město, které by mělo být stavitelem bytů pro občany, protože má daleko větší finanční možnosti, tak hlavní město nepostavilo ale jediný byt za celou tu dobu. A víte proč? Protože se hádal Zábranský s Marvanovou. Jak to udělají? To je realita, to je prostě celý. Já nemám tlak v rámci, já mám tlak, můžu vyvedout v rámci politické strany ODS. A tohle vám říkám, že kdyby udělal nějaký radní za ODS, tak mu budu bivakovat před kanceláří a budu mu říkat, že se zbláznil. Že se mimo jiné zbláznil proto, že poškozuje tu politickou stranu, za kterou tam je. Ale bohužel, někteří vaši zástupci tohle nepochopili. Já vám tady nebudu dělat školení nebo vám radit. Já jsem hrozně drahej, jako na to, abych vám radil, jak máte dělat politiku. To fakt jako ne. To ne. Pan zastupitel Drábek. Já jsem se teda původně k tomu nechtěl vyjadřovat, ale protože naposled včera proběhlo další jednání s paní radní Marvanovou, s panem radním Chaberem a s paní Dietrichovou, kdy teda skutečně z toho vyplynulo to, co říká pan starosta, že nedochází ke komunikaci mezi koaličními radními. To znamená, já z toho měl pocit, že si vyřizují účty mezi sebou paní radní Marvanová a pan radní Zábranský. A z jeho strany jsem od začátku bohužel neviděl nejmenší snahu pro to, jak věc průchodnit, ale naopak, jak věc zabít. A to mě teda opravdu otrávilo, to musím říct. A naopak na těch všech jednáních já jsem zdůrazňoval, že zastupitelé tady na městské části Praha 13, včetně klubu Pirátů a Zelených, prostě tuto výstavbu podporují. O to víc mě mrzí, že nejsou schopní se vaše kluby mezi sebou domluvit, co tedy je pro tu městskou část prospěšné a co ne. My jsme od začátku byli schopní jít na jakýkoliv kompromisy. Taky jsme se na nich aktivně podíleli. Tady zejména musím ocenit přínos pana inženýra Prokeše, který jako odborník se tomu poměrně významně věnoval. A jako debatu zpátky tady na Prahu 13. Myslím, že mě to přijde jako fér vůči paní Marvanové, panu Zábranskému a komukoliv, kdo tady v tuhle chvíli není, a jenom, že se k tomu nějakým způsobem vyjádřit. Vyjádřil bych se za náš klub. My tu myšlenku, a zaznělo to i tady dřív na zastupitelstvu, aby v dané lokalitě vyrostly startovací byty, aby tam vyrostlo prostě veřejně dostupné, aby tam vyrostlo dostupné bydlení, tam podporovat. Myslím, že pan Drábek, i pan Prokeš, i paní Todlová mohou dosvědčit, že jsme vlastně interně tady ty podklady pro to nějakým způsobem spolu konzultovali a tu iniciativu jsme se snažili nějakým způsobem vlastně i našim zástupcům na magistrátu představit jako smysluplnou. Ovšem, jako je třeba také říct, že v průběhu té diskuze a zapojili jsme do toho vlastně i nějaké naše právní síly, které máme. Vlastně se ukázalo, že tam je velká řada otevřených jako otázek, pro které jako je třeba tu věc jako uchopit velmi, velmi opatrně a možná tam mohou být jako ty obavy nad tím svěřením pozemku i v tomto směru. Ale nevím, já ten detail v tu chvíli jako nemám, nechci řešit tady. V okamžiku, kdy tady ti, které jmenujete, nejsou, v každém případě, nevím, jestli nějakým způsobem doplní kolegyně Druhová,
ten dotaz vlastně byl na to, jakým způsobem se tak ubírá. Takhle, kdo chce najít důvod, tak ho vždycky najde. Já teda řeknu něco konkrétního. Už před 15, možná 20 lety jsme vedle radnice postavili 170 bytů. Kdy nám byl svěřen pozemek, hlavním městem, zapojil se do toho Státní fond rozvoje bydlení. Sídliště Rotavská, 10 bytových domů o 270 bytech, taktéž svěřené pozemky městské části od hlavního města. Takže ono není potřeba vymýšlet vymyšlené. To je celý vymyšlený, tam není problém. Jako, jestli si někdo chce najít zástupný důvod, že městská část by mohla zcizit ty pozemky, tak nezná statut hlavního města. Zcizit nemyslím ukrást, myslím prodat někomu jinému. Tak nezná statut hlavního města, protože vzhledem k hodnotě a rozloze těch pozemků o každé majetkové změně musí rozhodnout zastupitelstvo hlavního města Prahy. To není, že my se tady usneseme a ten pozemek někomu prodáme, svěříme a podobně. Tam dokonce šlo i o to, že my jsme nabízeli, ať si hlavní město, ať ty pozemky má a ať to postaví ono. Tohle z toho byla jenom čistá zoufalost z toho, že zastupitelstvo hlavního města Prahy, respektive vedení hlavního města Prahy, není schopno připravit mustr, jak to udělat. Proto se vydali paní zastupitelka Tohlová, pan zastupitel Prokeš, pan zastupitel Drábek na hlavní město. Já byl zalezlej v noře, abych nikoho nějakým způsobem neburcoval. A řekli, když to neumíte udělat vy jako hlavní město, protože se tady hádáte, tak my ten mustr uděláme jako pilotní projekt na Praze 13. Ale je potřeba, aby ten mustr fungoval, aby jsme měli vlastnictví k pozemku, aby jsme mohli založit družstvo a aby bylo jasné a zřejmé financování, protože městská část Praha 13 na to nemá peníze. Tak toto bylo od začátku řečeno a všichni to věděli. A všichni věděli o tom, že to děláme ne proto, nebo rozhodně já ne proto, abych si přidělal práci a starosti za zakládáním družstva, ale protože vedení hlavního města je tak impotentní v rámci svých politických rozmíšek, že tohle to není schopný projednat. Teď neprojednali jediné družstvo a je úplně jedno, jestli je to tenhle radní nebo tamhle ten radní. Oni se nedokázali dohodnout, jak to udělají a všichni se byli v prsa, že udělají družstevní, startovací, malometrážní, já nevím jaký byty. Jediné, co se za celou dobu podařilo, že se zrušila výstavba bytů, které už byly naprojektovány na sídlišti Černý most. A to z toho důvodu, že bylo vyhodnoceno, že ty byty jsou, oni říkali, předražené. Oni byly drahé, ale víte proč? Protože zase politická reprezentace začala vymýšlet. Chceme tam bytové domy, ale je potřeba tam zřídit takové ty komunity. Dobře, ale to stojí nějaký prachy. Takže uděláme tam prádelny, které budou sloužit, aby se lidi setkávali. Uděláme tam přebalovací místnosti. Uděláme tam místa k setkávání a ke komunitnímu životu. To všechno se vám promítne do cenu metru čtverečního toho bytu a já nemám nic proti tomu, aby to tam bylo, ale jenom jsem upozorňoval na to, že to bude drahý. Takže jediné, co se stalo, že výstavbu těch bytů zrušili, protože to bylo drahý. Zrušili odbor městského investora, založil se městský developer, ale všechno tohle z toho, to se nedá za 4 roky stihnout. Ale to jste nemuseli ptát mě nebo někoho jiného, to prostě přeci každý vidí, že se to nedá, že pak jsou to plný sliby. A my jsme skutečně tady s kolegy ze zoufalství udělali to, že říkáme, my vám teda pomůžeme. Budeme to nějakým způsobem manažovat. Jsme připraveni zapojit do toho paní radní Marvanovou, ať je v tom družstvu, protože dělala H-systém a tyhle věci, čili aby nedošlo k tomu, že tam někdo něco zcizí a že to zmizí, protože to byla moje nejzásadnější připomínka, že městská část rozhodně by neměla být sama v tom, aby přidělovala byty, protože to je to nejhorší, co můžete udělat, že rozhodujete mezi to tím, jestli paní Nováková nebo pan Novák jsou důležitější a jsou lepší na to, aby dostali byt. To za prvé. A za druhé, aby jí to nestálo peníze, kterými se zadluží. To byla celá podmínka jenom toho, že jsme byli ochotní jednat, vzít to na svůj hrb. A teď toto přijde na hlavní město. My to dáváme jako pozitivní návrh, aby jsme jako pomohli. A dostaneme facku. Přitom my jsme to jako opravdu nedělali, protože my jsme si chtěli přidělávat práci. A jsme si mysleli, že lidi na Praze 13, a to víme i z těch průzkumů, že tady žijou rádi, že chtějí, aby jejich děti tady žili,
no tak je potřeba, aby mohli bydlet v nějakých domech, bytech, případně jsme chtěli, aby městská část mohla určovat ti, kteří budou v tom nájmu, nebo budou družstevníci, že to budou ty zřetelehodné profese, pedagogové, policisty, podobně. Vůbec jsme se nechtěli ani nechat zatáhnout do toho, že budeme šmelit v uvozovkách s bytama a někomu to předávat. A jako celý. To není o ničem jiném. Já možná jsem byl dlouhý, ale vy jste se na to zeptali, tak já vám prostě říkám, jak to je. Paní zastupitelka to odlová technicky. Úplně jako na starostu máte naprosto pravdu, tak jak jste to skrnul, to zatím 100% stojí, protože takto se to opravdu odehrávalo a odehrává. A já jenom teda ještě tady k paní kolegyně Trhové bych chtěla jenom doplnit to, že vlastně ty materiály, které připravila paní radní Marvanová Gordová, jsou opravdu do detailu udělaný, takže tam jsou i prostě návrhy těch smluv pro družstevníky a tak dále, takže ten materiál není neúplný. Notabene byl odsouhlasen všemi členy zastupitelstva hlavního města Prahy a v případě Prahy 5 to memorandum vzniknout mohlo. A my nechceme nic jiného, než vlastně podobné memorandum, jako má Praha 5 a pro Prahu 13 to nejde. Takže tady bych řekla, jak se je hloupému na pověst, proč to pro jednu Prahu jde a proč pro druhou Prahu to prostě nejde. Tak, pojďme už směřovat tu debatu. Paní zastupitelka Drová ještě, tak abychom se někam dostali. Děkuji. Jo, děkuji, já už budu stručná. Samozřejmě jsem nechtěla takovouhle debatu tady otevřít, ale jenom potřebuju jako říci, bylo tady zmíněno vlastně. Části jako přineslo. A kdo tam bydlel, jako jediný, o kom já vím, tak tam bydlela rodina pana premiéra Paroubka a byl to program pro mladé vlastně rodiny, které jako potřebují nějakým způsobem pomoc. Takže tam šlo i o to, že to bytové družstvo jako takové, které vzniká, tak družstevník, jak vy říkáte, jak máme rozhodovat, jestli tam bude bydlet paní Nováková nebo paní Pokorná, ale jako kdo se stane tím družstevníkem. To taky nebylo vůbec jako rozmyšlené. A upřímně řečeno, když je to obecní, tak pokud vlastně zjistím, jako určitě jde právě o to, co se zatím nedělalo, ale jako teď jako v okamžiku takové jako nedostupnosti bytů, tak bude potřeba jako nastavit nějaké jako bytové politiky a opravdu mít třeba termínované smlouvy a říct, tam bude bydlet jenom ten, kdo to opravdu jako teď potřebuje. Ale jako takhle to vůbec nebylo domyšlené. No. A já jako vlastně jsem se ptala, protože mě zajímalo a vím třeba, jako, to zase není nic tajného, že já jsem byla vždycky kritik toho, jak se postavil tady ten dům pro seniory, který podle mého Praha 13 investovala. Myslím si, že to nebyly šikovně utracené peníze, protože zase, když se zeptá, optám, co z toho Praha 13 má, tak jako bych si dovedla představit ty peníze investovat. A to se dostáváme někam jinam. Takže já bych opravdu asi za sebe uzavřela tak, že bude se o tom rozhodovat v následujících letech, ale byla bych ráda, aby ten projekt, ať už bude tak, jak připravený, postaví se tam něco, aby tam bylo víc myšleno na to, že by měl opravdu splňovat nějaké jako i ty sociální aspekty a že by tam nemělo vzniknout družstvo, které fakticky privatizuje ten veřejný pozemek, tak jak se dostalo do Vltavské. Ale tohle to přesně, právě tyto věci jsme chtěli, aby jsme dali dohromady ty takzvané přihlášky do družstva s hlavním městem Prahou, kde právě třeba radní Závodský tam z toho důvodu toho sociálna, aby se nestalo to, co v Vltavské, kde bohužel bydlí 270 bytů a před 20 lety vrhlo špatné světlo to, že tam získal byt tehdejší náměstek primátora. To je sice pravda, ale na druhou stranu vám říkám, že pak je tam 269 rodin, který asi jsou spokojený, bydlejí tam dobře, tím to nechci nějak zlehčovat, ale alespoň něco se v tomhle z toho povedlo. A proto i po té zkušenosti bychom rozhodně nedělali to, kdy já vím, že tenkrát, když to družstvo přijímalo ty družstevníky, tak podle mých informací, nechci se vyviňovat, ale fakt to jsem ještě nebyl tady na radnici, tak to bylo takový to, kdo dřív přijde, ten dřív mele, že to bylo, myslím, takhle nějak, jo. Což, ale zase berme to, je situace před 20 lety. Tím to nechci nějak zlehčovat, prostě nějak takhle to bylo.
ale rozhodně ten problém ohledně té výstavby jako takové je v tom, že nebyla vůle teda, aby to dělala městská část, čemuž já rozumím, dobře, ale proč to nedělá aspoň to hlavní město, které na to má zřízený peníze, fondy a všechno. Teď to kostrbatý svěřování pozemek městské části je drbání se prostě levou rukou za pravým uchem. To se fakt vyšlo z toho, že jsme říkali, hele, tak tady jako je to problém, nic tu není. To, že každá politická strana nebo ten, který by to nějakým způsobem prosazoval, to bude jistě prezentovat jako nějakou politickou výhodu a tohle, to je přeci logický a naprosto jasný a pochopitelný. Ale že to prostě, já fakt nerozumím tomu, že po 4 letech to hlavní město neudělalo ani krůček. Protože kdybychom to nechtěli, tak víte, co bylo nejjednodušší? Říct, že městská část s tím v žádném případě nesouhlasí, protože je tam útočka autobusu. Kdybychom to nemysleli vážně. My jsme samozřejmě v usnesení při potenciálním svěřování zdůraznili, že ROPIT musí vyřešit dopravu, protože samozřejmě musí někdo nahradit tu otočku. Ale kdybychom do toho chtěli hodit vidle tomu vedení magistrátu, který by to myslel vážně, tak řekneme, hele, tady je vyřešená doprava, trváme na tom prostě, že tady musí ty autobusy mít nějakou otočku a podobně a budeme hledat nějaký tyhle kroky. To se fakt jako nestalo. Takže jako to je asi celé, možná taková trošku zítřená debata, protože jste se zeptali, já ze svého pohledu říkám, jak to je, kolegové to potvrzují. Třeba na to můžete mít jiný pohled, zeptejte se na to taky svých kolegů. Nijak se o tom nehlasuje, nic, zaznělo to v různém. Žádost o svěření je tam normálně standardně podaná, ale já teda za sebe, to se možná neschodnu tady s kolegama, ale já bych fakt byl radši, kdyby to postavilo to hlavní město, když by to šlo. Jako opravdu, na tom se nemusíme shodnout, jo, ale tohle bylo zoufalství, ať se něco stane aspoň. No, a ho se nestalo nic. Tak, děkuji. Končím dnešní zastupitelstvo. Přeji vám hezkýho. Tamhle ještě do různého vidím občana přihlášeného. Poprosím tamhle do jednacího řádu. Je to od různé, takže do mikrofonu. Dobrý den, já jsem Čerpovický starý sedík a u nás teď běží dost zvláštní věc. Ono už se to teda plánuje asi 3. rok, ale teď je to akutní a chtěl bych se obrátit na vás, protože to bude rozhodovat zdejší stavební odbor. Já nevím, jestli znáte Trunečku Blín, to je... Teď je to zřícení, nabýval tam mlýny, kde viděli 4 osoby a teď už z toho jsou jenom trosky. Bohužel ten pozemek koupil italský developer a chystá se tam stavět velký bytový komplex. Původně tam mělo být 40 asi 5 bytů. Nakonec to změnili na víceméně symbolicky na 11 bytů. Každý byt o bytové ploše 300 čtverečních metrů. A v současnosti probíhá první krok k tomu, aby se to tam zbudovalo, protože developer požádal obecní úřad nebo úřad Řepolijský, aby mohli přestavět přístupovou cestu, která je asi kilometr dlouhá, tak, aby tam prostě ty, co tam budou bydlet, mohli jezdit. Ta cesta je v podstatě ty širší taková polní cesta. Developer tam chce udělat asfaltovou cestu, zalec tam kanalizaci, plyn, vodu, všechno. A my jako teď před týdnem bylo zasedání zastupitelstva Řepolijského, zúčastnilo se asi nejméně 100-150 občanů, což je dost výjimka, protože většinou tam jako za občany bývám jenom já. A absolutně všichni se postavili proti tomu, aby se svolilo tomu developerovi předělat tu cestu tam. Přístupovou. Přesto zastupitelstvo poměrem 6:5
odhlasovalo souhlas. Chtěli bychom se obrátit na vedení Prahy 11, jo, protože tady vlastně se to bude projednávat, Prahy 13, aby tady se to bude projednávat, my tam vlastní stavební odbor nemáme, a jestli by mohli nám pomoct s tím, nějak tomu, pokud to bude zabránit, nebo aspoň nějak to umírnit. Já myslím, že i vás se to týká, protože tam každý hezký víkend chodí davy lidí, kteří jdou do Řepory na náměstí, že jo? A je to vlastně vstupní brána do Prokopského údolí tady z té strany. Děkuji, omlouvám se, překročil jste 3 minuty, nicméně stejně jsme porušili jednací řád, protože pravděpodobně nejste občanem Prahy 13, ale budíš. Nicméně já bych jenom v kostce zrekapituloval a řekl, o co se jedná, Tunečku Plín vjezd do Prokopského údolí ze strany Řepory s tím, že je plně v kompetenci samosprávy zastupitelstva městské části Praha Řeporie. To je samosprávné, aby rozhodlo, jestli souhlasí či nesouhlasí, to nám vůbec nepřísluší. A stavební úřad, který je zde na městské části Praha 13 a zároveň tu přenesenou působnost vykonává i pro oblast Řepory, musí čistě postupovat v souladu se stavebním zákonem. Jestli jsou tam všechny věci, my jako zastupitelstvo, ani já jako starosta nemohu v žádném případě úkolovat, jestli má rozhodnout ve prospěch toho nebo v neprospěch dáme toho. Přihlíží samozřejmě k účastníkům řízení tam v té lokalitě a zároveň přihlíží k usnesením zastupitelstva městské části, to jsou volení zastupitelé, čili pokud oni už souhlasí nebo nesouhlasí, tak v rámci stavebního řízení se k tomu přihlíží. Já vnímám ten váš dotaz, samozřejmě šéf stavebního tady je, takže určitě to slyší. A mohu vám pouze garantovat, že bude postupováno plně v souladu se zákonem a doporučuji vám snažit se přesvědčit zastupitele, vaše zastupitele Řepory, o vašem stanovisku, případně stanovisku těch občanů. To je celé, co vám k tomu mohu v tuto chvíli říct. Pan zastupitel Muncela. Já bych chtěl říct, že samozřejmě je to věc, která pod naší samosprávu absolutně nespadá. Nicméně my jako zelení, teď budu mluvit pouze za zelené, máme jako velmi negativní záležitost, protože to otevře vrátka nějaké další výstavě, případně změny politických reprezentací do budoucna v tom dalejském údolí, ale je to skutečně velice nešťastné. Panu občanovi Řepory bych pouze chtěl říct, že pokud v tuto chvíli státní správa a všechny dotčené orgány dali kladná stanoviska k té výstavbě, a zároveň tady bohužel došlo ke schválení příjezdové cesty ze strany samosprávy, což je taky, řekl bych, velice nešťastné, velmi překvapivé, pro mě stěží pochopitelné. No tak do budoucna už bývá jedna jediná obrana, a to je obrana vlastníků sousedních pozemků v rámci stavebního územního řízení. Myslím si, že jestliže tady v tomto případě padlo kladné stanovisko, nebo padne kladné stanovisko orgánu ochrany přírody v rámci toho řízení, tak by mělo být napadeno a mělo by být napadeno nějakou osobou, která k tomu má patřičné oprávnění, a to budou přesně ti sousední vlastníci. Takže paradoxně by ti občané, kteří se organizují proti té výstavbě, měli komunikovat především s vlastníky sousedních pozemků v tuto chvíli, protože samospráva Řepory zřejmě proti není a samospráva zde na Praze 13 bohužel nic neudělá. Děkuji, upozorňuji, že jsme v bodě různé a kolegové mi tady říkají, což mají pravdu, že bohužel jsme porušili jednací řád a rozběhla se diskuze, která nám opravdu jako nepřísluší, být s vámi můžu souhlasit, ale pak je z toho bramboračka. Děkuji, končí dnešní zastupitelstvo.